přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete to? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký výšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Haló, dobrý večer, slyšíme se? Ahoj, Martine, slyšíme se. Jo, slyšíme, teď jste byli nějaký... Ahoj, Martine, ahoj. Zdravím. Tak, pánové, je to vaše, pořad je váš, znělka už zazněla, předávám slovo. Počkej, Martine, ahoj, zdravím tě, doufám, že jsme slyšeli tady fajn, zdravíme při pátku, při pátečním večeru všechny posluchače svobodného vysílače i čtenáře Aeronetu a zdravím i tebe, VK, ahoj. Já tě také zdravím, Vítku, také zdravím Martin, také Martina, také všechny posluchače svobodného vysílače CS a čtenáře Aeronetu.cz. Dneska začínáme zase opět přesně 17 minut po 7 hodině, takže vidíte, že jsme přesní, takže doufám, že nám to odpustíte a rychle se pustíme do dalších témat, nebo do prvních témat, tak. Já myslím, že dvě minuty po akademické čtvrthodince, že to zas tak hodně zlé není tedy. Jak jistě mnozí víte, na svobodném vysílači vysíláme s Michalem a Petrem pořady o podsvětí mafii a české politice. Něco, na co jiné servery nenašly zatím, kromě několika pár, nenašly odvahu. 16. ledna tohoto roku jsme zveřejnili prostorové odposlechy dvou gangstrů, kteří se baví o tom, jak jejich šéf měl zajistit sudy s kyselinou dusičnou, ve kterých poté rozpustili tělo člověka, které se už nikdy nenašlo. Odpověď ale na sebe nenechala dlouho čekat. Tento týden na nás tvrdě nastoupila policie a ze strany státního zastupitelství je na nás činěn brutální nátlak na svobodný vysílač, abychom přestali tyto kauzy zveřejňovat. Místo toho, aby stát vyšetřoval skutečnosti, které se na odposleších probíraly, tak šéf těchto dvou osob podává přes státní zastupitelství Praha trestní oznámení na nás. Co si to dovolujeme šířit, když to prý není pravda, ale je to pomluva podle nich. Stát spolu s mafiány požadují glejt reportérů, kteří na jejich propojení upozorňují. Propojení justice, politiky, tedy státu a části policie. Takže na svobodný vysílač, konkrétně na nás, na mou osobu, vystartovalo, a samozřejmě na Michala a na Petra, vystartovalo státní zastupitelství, co si to dovolujeme šířit za materiály. Stejně tak jsme na svobodném vysílači uveřejnili s Michalem a Petrem přísně tajnou zprávu operativity sledovačky, která poukazuje na islámisty v České republice. A tito islámisté podle této zprávy
pašují velké objemy drog ze Slovenska do Německa přes Českou republiku a pomocí DPH bohatnou na prodej tzv. Džihadomobilů do Německa. Měsíčně se tu na těchto kšeftech otočí 20 milionů euro, to znamená zhruba 500 000 000 korun. Nebývalý tlak, který je vyvíjený na svobodný vysílač ze strany státního zastupitelství, aby pozastavil odhalování podobných kauz, je zdrčující a extrémní. Jdou po nás policisté, musíme dokazovat, jde po nás státní zastupitelství, musíme chodit na výslechy. Prosím, vážení milí posluchači, podpořte nás sdílením 7 pořadů o podsvětí mafii a české politice. Jedině s vaší masivní podporou je možné v tomto prohnilém českém chlévě něco změnit. Ve chlévě, kde se prošetřují moderátoři místo těch druhých na té pomyslné dark side. Pokud vaše podpora bude veliká a my uvidíme, že lidem v tomto státě není jedno, co se tady děje, můžeme do toho eventuálně jít, i když máme velmi značné pochybnosti, protože je to velmi nebezpečná hra a možná to i zabalíme. Ale všechno máte ve svých rukou. Pokud se na nás teď v tomto rozhodujícím okamžiku vykašlete, tak to zabalíme a ztratíme jakoukoliv chuť cokoliv zveřejňovat. Nebylo by totiž pro koho. A pokud se za nás hlasitě postavíte, podpoříte nás, nenecháte nás v rejži, nenecháte nás spadnout. Po vyřešení tohoto vyšetřování zkusíme jít dál, i když samozřejmě v měkčím soft režimu, protože toto je velmi nebezpečné a my si to velmi dobře uvědomujeme. Nejsme žádní mučedníci, co chtějí svých 5 minut slávy a nechceme v České republice, aby zvítězila spravedlnost. Termín, který je možná pro mnoho lidí k smíchu. Nám je spíše k pláči. A na naší facebookové stránce a YouTube jsme zveřejnili část policejních nahrávek z telefonátů, které jsme během tohoto týdne měli. Běžte se tam prosím podívat. facebook.com/infowars.cz Infowars, psáno samozřejmě s dvojitým V. Infowars.cz. Prosím, nenechte nás v tom. Martine, já tě poprosím, jestli můžeš pustit tu MP3, kterou jsem ti poslal. Ano, ano, je to ty necelé 2 minuty, tak jdeme na to. Hlavka, prosím. Dobrý den, na služu šedého vodního oddělení policie Plzeň 1. Pane Hlavka, já jsem dostal od státního zastupitelství tady u nás v Plzeň město předposlaný podání z hlavního zastupitelství k hlavního města Prahy, kdy pan Roman Fieber, to vám asi něco říká to jméno. Ne. Neříká vám to nic? Ne. Měli jste 16.1. tohoto roku na svobodným vysvědči ČTS, souhlasí to, diskuzi s panem Michalem a s panem Petrem. To já nevím. To nebylo ode mě, no. No, to je jedno, povídejte dál. A tam zazněly teda nějaké skutečnosti, kdy pan Fieber reagoval tím, že se jedná o pomluvu vůči jeho osobě. Mm-hmm. Že těchto věcí se nedopustil. Mhm. Jo. A já bych vás k tomuto potřeboval vyslechnout, teda pokud vy jste teda tím redaktorem, který tam řídil to vysílání. Po telefonu. Dobrý den, tady je operační středisko policie Plzeň. Dobrý den. Dobrý den. Mám na vás prozbičku. Ano. Oznamoval nám pan že prý se cítíte ohrožen ze strany nějakého podivného policisty. Aby se vám něco nestalo, se pohybujete z místa na místo, bojíte se zůstat někde na místě. Takhle, člověk si samozřejmě nemůže být nikdy jistý úplně vším, jo. Asi se tady rozehrála nějaká prostě hra dost jako zajímavého charakteru, protože nás kontaktovalo i NCOZ, jo, v této věci. Aktuálně nemám pocit, že bych byl přímo jakoby ohrožený, protože ty věci se dějí ohrožený. Tak, je to vaše, Vítku. Tak. Slyšeli jsme, co jsme slyšeli. Aha. Jo, to je zvláštní, protože tam ještě byl závěr, ale to nevadí. Tak v pohodě, Martine, děkuju. Já jenom podotknu, že proti panu Sýpkovi já vůbec nic nemám. Pokud by to byl Franta Novák, kdokoliv, tak bychom to zveřejnili, pak bychom šli od toho pryč, protože jako víme, co jsou ti lidé v podstatě, čeho jsou schopní a tak dále. My máme samozřejmě svoje životy, svoje civilní životy, svoje zaměstnání a tak dále, nehodláme hazardovat, tak je to prostě poslední věc, kterou jsme zveřejnili v rámci těchto skutečností a už do toho nepůjdeme dál, samozřejmě, protože to je velmi nebezpečné, my si to uvědomujeme, tak není třeba proti nám nějakým způsobem vystupovat, protože ty věci prostě tady jsou. Pro nás to byla novinářská záležitost, my jsme to zveřejnili, ať by to byl kdokoliv.
To není čistě nějaká personální nebo osobní záležitost, to vůbec ne. Takže to by bylo všechno. Já bych tě poprosil, VK, kdybychom to mohli nějakým způsobem okomentovat a potom bychom šli eventuálně na další témata, protože jakým způsobem se nakládá se svobodou slova v České republice, to je opravdu vysoce tristní záležitost. No tak já k tomuhle jako nemám moc co říct, protože já tu kauzu neznám, já jsem ten pořad neslyšel, nevím přesně, jak tam probíhaly jednotlivé výroky a tak dále a tak dále. Každopádně my jsme o tom mluvili teď před začátkem pořadu. Já jsem ti řekl nějaké mé názory ohledně bezpečnosti a tak dále. A je naprosto jasné, že v okamžiku, kdy je někde takzvaně visible target, to znamená viditelný terč, tak oni ho použijí. Mluvíme tady o lidech, kteří, to jsem říkal, nechodí do práce od 6 do 2 odpoledne do montovny. To jsou lidé, kteří vydělávají peníze úplně jinak, kteří jedou, jak jsem říkal, drogy, děvky a hazard. Tyhle ty tři skupiny, to je každá mafie, ať už je taková nebo taková, tak jede jeden z těch tří biznisů, nebo dva, nebo dokonce všechny tři. A kdokoliv se do toho zamotá, tak většinou končí velmi brzy six feet under. A proto jsem ti říkal, že některé věci se pouští pouze z pozice naprosto dokonalé anonymity. Perfect anonymity. Protože v okamžiku, kdy je terč viditelný, oni použijí. Takzvaně tě zahájí. V okamžiku, kdy tě zahájí, tak máš problém. To znamená, oni tě rozpracují, zahájí tě, začnou tě těžit informace a tak dále a tak dále a dostaneš se do určitého soukolí. Já bych chtěl připomenout jednu věc, takzvaný Berdychův gang. To byl gang složený ne z nějakých mafiánů, ale z policistů, bývalých policistů, elitních policistů. A jedna z obětí tohoto Berdychova gangu s námi spolupracovala s Aeronetem. To znamená, pomáhala nám a tak dále a tak dále. Až do chvíle, než zase nám byla nasazena psí hlava a bylo mu vyhrožováno a jeho děti byly úplně v šoku a tak dále a tak dále. Tak s náma ukončil spolupráci. A ve společnosti v každé zemi, kde nastávají procesy prorůstání organizovaného zločinu do státních složek, nejenom do policie, ale i do státních zastupitelství, do soudů, soudnictví, dokonce obecně do justice, ale dokonce i do legislativy, do prorůstání různých struktur do politických procesů. No tak to už nemá nic společného s demokracií, to nemá nic společného s bezpečností. To je zkrátka stát, kde funguje pouze pravidlo silnějšího. To znamená, kdo je takzvaně větší, ten určuje pravidla. A nemůžeme zacházet do nějakých detailů, do nějakých podrobností, protože, jak jsem ti říkal před začátkem pořadu, novinář může dělat svoji práci jenom ve chvíli, kdy zůstane naživu. A každá informace, kterou novinář uvolní a publikuje, musí splňovat tři parametry. Nesmí nikdy ta informace ohrozit zdraví, nesmí ohrozit život a nesmí ohrozit majetky. Kdykoliv ta informace ohrozí jednu z těchto tří věcí, tak tě zahájí. Zahájí tě, rozpracují, vytěží.
Takže proto jakékoliv používání, já nevím, nějakých informací, jejich publikování, i když je to samozřejmě bomba, je to informace, která je takzvaně, no, můžeme říct, opravdu výbušná, to znamená, je to něco, co je tam ten pocit, máš v sobě pocit, že to musí ven, ale když to pustíš ven, tak de facto na sebe přivoláš prostě nějaké psy, protože oni vědí, kam mají běžet. Protože jsi viditelný, jsi ten visible target, jsi ten viditelný terč, na který oni se můžou zaměřit. Takže já věřím, že tohleto se nějakým způsobem jako urovná. Každopádně ta situace, že si měl dokonce i nějakou ochranku kvůli tomu, kvůli bezpečnosti a tak dále, nějaký čas a tak dále, tak to jenom ukazuje pouze na to, že to nejsou nějaké hoaxy, to nejsou nějaké bláboli, jinak by tě nechránili, jinak by tě nehlídali, protože vědí, že to je reálné. No a tohleto je jenom ukázka toho, že jsou reportéři a reportéři. To znamená různí reportéři České televize, kteří různě otravují slušné lidi a hledají všude možně nějaké lidi, kdo kde bydlí a kdo kde sedí u nějakého počítače. No a potom jsou jiní reportéři, a kteří rozkrývají závažnou trestnou činnost lidí, kteří jsou napojeni na mafii, na různé struktury, na různé mocenské spolky a dokonce i na některé státní orgány, na některou na exekutivu, na různé silové složky a tak dále. Takže já k tomu můžu říct jenom to, že důležité je a zásadní a klíčové, aby novinář při své činnosti zejména hleděl na svou bezpečnost. Protože když se zaleze příliš hluboko do králičí nory, tak se stane občas někdy, že z té nory už člověk nikdy nevyleze. No. Takže já bych tady to ukončil. Pustili bychom se hned na další téma. Vítku, pokud tomu nemáš nic dalšího, já jenom tady odkážu na to, že pokud bude potřeba, tak se na to podíváme ještě, uvidíme, jaké jsou nějaké další možnosti nějakého publikování, například někde na Darknetu. Já myslím, že administrátor by dokázal někde spustit nějaký super ultra secure projekt na dark webové síti. Na Onion Networku určitě něco takového by šlo. Každopádně, jakmile došlo ke kompromitaci a takzvaně oni tě zahájili, tak problém je v tom, že už vědí, odkud by ty informace reálně mohly pocházet. To znamená, ta možnost realizace, ta možnost takzvaného konspiračního zabezpečení, to znamená určité konspirace, kterou dodržujeme my na Aeronetu už 5 let, tak v okamžiku, kdy dojde k porušení konspirace, tak vystavuješ riziku sám sebe, svoji rodinu, děti, příbuzné, zaměstnavatele, rádio, spolupracovníky, úplně každého. Protože ta mafie, pokud jde o mafii, jim jde o vendetu, jim jde o ukončení některých procesů, o ukončení rozpracování, ale nejenom o to, ale i dokonce i o opačné procesy. Například vyslání vzkazu a signálu typu dejte ruce pryč jinak. A tyhle ty vzkazy se posílají poměrně brutálním způsobem. Kdy neumírají lidé, ale dochází k různým úrazům a tak dále, tak dále. A ne na, řekněme, dané osobě, ale na jeho příbuzných, na jeho blízkých, na jeho dětech, na jeho manželce, na jeho rodičích. Vyslaný vzkaz takzvaně nepřímo dotyčnému. Aby jeho to nebolelo, ale aby to viděl, co se mu stane, když.
No, tohle to opravdu nebudeme rozebírat, zásady a principy konspirace na této úrovni v oblasti, řekněme, fungování mafie. To nebudeme teď rozebírat. Pustíme se do dalšího tématu, Vítku, a jestli k tomu ještě něco máš, tak tomu ještě něco řekni a hned se pustíme do dalšího tématu. Já už tomu v zásadě nic nemám a opravdu jako samozřejmě vysoce zvažuju, že s tímto typem pořadu ukončíme, maximálně ještě uděláme, pokud nás státní zastupitelství bude nějakým způsobem nás zaklekne ještě mnohem více důrazněji, tak samozřejmě každé písmenko budeme zveřejňovat a tak dále, ale v rámci těchto struktur podsvětí a tak dále, tak to necháme na jiných borcích, kteří mají třeba koule na to v tom pokračovat a tak dále, tak uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Nicméně to je jedno z těch témat, kterým jsme zahájili dnešní páteční pořad a vrhneme se na téma další. Důchodci a nezaměstnaní, pozor. Babišův ministr zdravotnictví Vojtěch Adam v tichosti plánuje reformu, že stát přestane platit za penzisty, děti, školáky, studenty a nezaměstnané zdravotní pojištění. Na jedné straně Andrej Babiš důchodcům přidá tisícovku, ale na straně druhé jeho ministr důchodcům i nezaměstnaným každý měsíc vezme 1800 na zdravotní pojištění. Reforma daní je připravovaná v režimu utajení a není divu, protože se blíží volby do Evropského parlamentu. VK, o čem tato reforma, kterou jsem stručně nastínil, pojednává? No tak ta reforma je především o tom, že Andrej Babiš a jeho vláda se rozhodli, jakým způsobem snížit schodek státního rozpočtu. No a napadlo je, že stát přestane platit zdravotní pojištění za takzvané státní pojištěnce. To jsou lidé, jako jsou důchodci, školáci, nezaměstnaní lidé, nebo hlavně tedy ženy na mateřské dovolené a tak dále. Zkrátka, ta myšlenka je nastavená takovým způsobem, že se uvažuje, že stát by přestal platit zhruba 73 miliard ročně, přičemž ta částka, kterou dnes stát odvádí zdravotním pojišťovnám, neustále roste, mimochodem. Takže to není 73 miliard každý rok, co se platí nebo stát vynakládá na takzvané zdravotní pojištění státních zaměstnanců, že by to bylo pevné a fixní. Příští rok to může být o dalších 5-6 miliard více. Další rok o dalších 80. To znamená, za pár let to může být 100, 120, 150 miliard. A proč? Jaký je důvod? To se možná někdo zeptá. Jaký je důvod? No, ten důvod je jednoduchý, protože neustále se zdražují takzvané léčebné zákroky a neustále se zvyšují mzdy zdravotních pracovníků. Protože je to logické, to jsou spojité nádoby. Vy nemůžete mít v České republice neustále mizerně placené lékaře, protože by to bylo už neudržitelné. Takže jim musí přidat. No ale kde se ty peníze vezmou? No tak se musí zkrátka nasypat peníze do zdravotnictví a ty se nasypou tím, že buď to půjde ze státního rozpočtu, nebo se to vezme takzvaně od daňových poplatníků. A to je přesně to, co napadlo teď Babišovu vládu. Zkrátka, stát přestane platit za státní pojištěnce. Kompletně 73 miliard. A těch 73 miliard bude platit normální poplatník, který platí a odvádí zdravotní pojištění. A aby to bylo pikantní, tak v České republice, když je něco přes 10 milionů lidí, tak mezi státní pojištěnce, to znamená ty pojištěnce, za které zdravotní pojištění hradí stát, tak těch je 6,1 milionu. Pouze 4 miliony lidí platí zdravotní pojištění ze své mzdy nebo ze svého zisku, pokud jde o živnostníky. To znamená 4 miliony podle tohoto nového připravovaného Babišova plánu by 4 miliony lidí měli vydělávat neuvěřitelných 73 miliard na 6 miliard. Tak, teď nevím, jestli vypadl internet mě, nebo panu VK.
Tak, asi panu VK vypadl internet a Martin asi evidentně u počítače není, tak nevím, jestli jdeme do éteru, nebo nejdeme. Tak, možná zkusím zavěsit, nevím tedy, zda stále jdeme do éteru nebo ne, tak zkusím zavěsit a zkusíme spojení navázat znovu. Dobře, já jsem zde, byl jsem vařit kávu. VK vypadl, není slyšet, my dva se slyšíme a vendeme. Takže... A vidíš, Martine, že by spojení od něj bylo přerušené, nebo mu nefunguje mikrofon a to úplně vypadlo. Spojení se odpojil prostě. Počkej, sdílet obrazovku. Co je tohle? Toto. No, teď vidím, že jsi tady jenom ty, takže VK byl odpojen. Úplně vypadl, no. Tak fajn. Tak přerušíme spojení, možná tam buď něco povídej, nebo tam hoď písničku, jak chceš, a my se pokusíme během toho navázat spojení znovu, jo? Dobře. Tak fajn. Jdeme na to. Tak, pánové se teď tedy odmlčí. No, je to celé zajímavé, vám řeknu, dámy a pánové, tak uvidíme. Martin a VK. Raz, dva. Tak opravdu nevím, co si tady děje. Je to závažné, dámy a pánové. Já jsem vám to včera nastěňoval v té interakci. Iž ještě samozřejmě není dána do archivu a nevím, jestli bude. Dnes se prý nějak aktualizoval WordPress, takže někdo musí vykoumat způsob, jak vůbec pořady teď zase začít ukládat, zase to, co jsme měli už podruhé naučené, systém, jak to pomalu uložit, tak už se nám zase změnil, takže to bude zase jiné, tak uvidím, jak to bude celé, kdo na to první přijde, kdo na to bude mít čas a chuť, bude to velmi zajímavé. No, zkrátka, stát se o vás nepostará a hodí to zase lidem na krk. Nepostará se o vás ani v důchodu. Vaše důchody nebo naše důchody, těch čtyřicátníků dnešních, plus minus nějaký malý autobus nějakých pár let, budou třetina z toho dlouhodobého průměrného platu, který jste vydělávali. Třetina! Takže si udělejte doma každý svůj příklad. Průměrné dožití, věk dožití v důchodu je 23 let dnes v České republice. No. V penzijním systému je počítáno s 15 lety. To znamená, že 8 let už tam hapruje. Hapruje tam dalších těch 300, kolik tam bylo, 370 miliard v penzijním fondu nebo v tom penzijním účtu, na kterém nesměl chybět ani halíř za toho ošklivého socialismu. Tak víte, že si to tady všichni rozkradli, ty ministři. Vrátit už to nešlo, že ano, Vyspán, Kalousek a další. Takže nám to tady zlikvidovali, rozkradlo se přes 300 miliard, pomalu 400 miliard a takové to zkrátka chodí. Tak se ptejte, udělejte si rozpočet, kolik budete potřebovat dobře na těch 15 let, když budete spokojeni. Pokud si věříte a víte, že o své tělo pečujete a nepočítáte s nějakou nehodou, náhodou a takovou věcí, tak si dejte třeba z těch 23, ale pro začátek těch 25, aha, spadl celý Skype, tak to je zajímavé. No a spočítejte si, kolik budete potřebovat měsíčně na dorovnání vaší životní úrovně. Pokud jste dva, musíte počítat s tou nemilou událostí, že jeden z vás zemře a zbytek placení všeho zůstane na tom druhém. Tak zkrátka takhle to bude. A spočítejte si za 15 let, kolik teda budete potřebovat peněz, jo? A pak si uvědomte, jestli je máte. Tak, pánové, jsme zde. Ano, Martine. Ano. No, slyšíme se, halo. Výborně. Super, tak fajn. VK skončil si už 6,1 milionů. Tak kdybychom tady mohli pokračovat. No dobře, no já se omlouvám, ale spadnul mi celý Skype kompletně, takže znova se nám někdo asi přeje, tak já už to nebudu tady řešit, nevím, jestli jsme někomu zase šlápli na kuří oko, nebo jsme někomu šlápli do oka rovnou, nebo nevím. Já vím, skončil jsem vlastně u těch 6 milionů, ale já si myslím, že tohleto
už lidem přece musí dojít, kam tohle to směřuje. Není přece možné, aby 4 miliony lidí, kteří pracují a odvádí zdravotní pojištění, ať už jsou to zaměstnanci nebo živnostníci, aby hradili zdravotní pojištění 6 milionům lidí. A to je prostě něco neuvěřitelného. To znamená, že co by to znamenalo? Museli by se zvednout platby zdravotního pojistného z dnešních, já nevím, jaké je tam ty nominativ, kolik se tam vás odvádí. Vím, že lidi, kteří vlastně jako nemají nějaký příjmy, tak tam platí nějakých 1800 korun měsíčně, nebo tak nějak. Teď nějak od ledna je to. A jinak je to nějak úměrou dělané podle nějakých procent, to víte sami, jak to tam je. Ale tohle to zkrátka by ukazovalo na to, že by se třeba zvedlo, oni mluví, říkají o 12-15%, že by se zvedlo pojistné. No jenže, když si to spočítáte, tak to je naprostý nesmysl, protože to nestačí. Tam to vychází úplně jinak. Tam to vychází, že by se muselo pojistné zvednout o podle toho, tedy jak to odpočítáváme, jestli takzvaně průměrně, to znamená, to by bylo nějakých 1800 korun celkově by to tady bylo, a nebo by to bylo, já nevím, 1300, bylo by to takto, ale zkrátka, tedy jako samozřejmě měsíčně. Ale otázkou teď je, jako, jak by to bylo diferencované. Protože pokud by tohleto měli odvádět lidi, kteří mají nejnižší příjmy, no tak by je to finančně zrujnovalo, ale čemu by to vedlo? No, že by klesla jejich iniciativa a ochota vůbec pracovat za ty nízké mzdy. Protože čím víc stát odvede lidem s nízkými příjmy, no tak tím více klesá jejich zájem o to mít nějakou práci a raději zůstanou někde na nějakých sociálních dávkách a nebo pracují na černo, nebo v takzvaném, já nevím, černém sektoru, šedém sektoru a tak dále a tak dále. No, takže ta reforma de facto má přivést situaci a stav, kdy stát nebude zodpovědný už vůbec za nic. Nebude platit zdravotní pojištění za důchodce, za nezaměstnané, za školáky, za matky na mateřských dovolených. Nic z tohohle toho zkrátka platit vůbec nebude. A budou na to, někdo na to bude vydělávat, někdo na to musí vydělat. No a budou to ty 4 miliony lidí, kteří pracují anebo jsou živnostníci OSVČ. A ti na to mají vydělat. Na 6 milionů všech ostatních lidí. Tohleto je, neustále se hovoří o tzv. Finanční gramotnosti. Jenže tohleto, když navrhuje ministr zdravotnictví, pan Adam Vojtěch, nebo Vojtěch Adam, nebo teď nevím, tady ty příjmení, jak je to kombinovaný, tak zkrátka to ukazuje jako zase na nějaký diletantismus. To přece není normální. Nemůže přece menšina vydělávat na obrovskou armádu většiny a zajišťovat jim jejich zdravotní péči. To je snaha o výrobu nějakého perpeta mobile, něco prostě, že něco, co je málo, méně energie, vytvoří více energie. Já nevím, ale opravdu mi to připadá jako takové to sociální inženýrství, prostě uděláme takzvaně rozdojíme kozla, jo? Prostě to je nemožný, ale rozdojíme kozla a všichni si z toho sednou prostě na prdel. Ale tak to opravdu není. Zkrátka, tady, když se na to podíváme, tak se hazarduje se základním pilířem sociální bezpečnosti v České republice. No a to je zdravotní péče. Jenom si vezměte, že dneska se na třeba zákrok u oftalmologa, to znamená u očaře, kterých je málo v České republice, se čeká rok. Rok se čeká na vyšetření a tak dále. Zrovna jsem četl článek, že přišel návrh a nápad od několika poslanců, že by řidiči chodili pravidelně každých 10 roků na oční zkoušky.
aby mohli mít prodloužený řidičský průkaz. No a pomalu, a ten návrh pomaličku jako tak jako někam spadnul pod stůl, protože ono se ukázalo, že kdyby to zavedli, tak by všechny oftalmologické stanice by skolabovaly a nemohli by léčit a starat se o lidi, kteří potřebují mít nějakou péči o zrak. Dělali by jenom administrativní činnost a zkoušeli by řidiče. Prostě to je neuvěřitelný diletantismus. Čili z jiného pohledu nebo z jiného úhlu pohledu je nedostatek kvalifikovaného personálu. Jenom tady v Německu opravdu nemusíte mít strach jít tady v Německu do nemocnice, protože se normálně domluvíte česky. V každé větší nemocnici jsou čeští lékaři, české sestry, já to mohu potvrdit, opravdu, fakt, jo, a jako někomu to přijde úplně normální. No a proč? No, protože jakmile oni dokončí fakultu, jak oni dostanou diplom, okamžitě utíkají sem. A nebo ještě někam jinam, já nevím, do Norska, nebo do Rakouska, do dalších zemí, ale zkrátka utíkají pryč z České republiky. No a vládě v České republice došlo, že s tím něco musí dělat, musí přidat samozřejmě zdravotnímu personálu, musí přidat lékařům. No jo, jenže to zvyšuje takzvané mandatorní výdaje státního rozpočtu a schodek stále roste a roste. Takže oni začali hledat, jak snížit mandatorní výdaje. No a napadlo je to nejjednodušší. Přestaneme platit za státní pojištěnce a místo nás, jako státu, budou platit dělníci, rolníci, pracující inteligence a hlavně OSVČ. No a dámy a pánové, to je 30 let po sametové revoluci. To znamená sdírání z kůže. Někdo si opravdu fakt myslí, že tohle to bude fungovat, ale nebude to fungovat, protože to je fyzikálně, matematicky a hlavně finančně naprostej nesmysl a blábo. Skončí to tak, že se nevyberou ty peníze, protože ty 4 miliony lidí nikdy těch 73 miliard nevydělají. A budou se hledat cesty, jak to takzvaně kompenzovat a řekne se, použijeme variantu B a ti státní pojištěnci, kteří dosud byli placeni ze státu nebo státně, tak jim bude řečeno, budete mít spoluúčast. Od nějaké chvíle se řekne, budete si připlácet 20% za zdravotní pojištění. A potom to bude 40 a 50%. A nakonec si důchodci, nezaměstnaní i školáci, respektive jejich rodiče samozřejmě, budou platit zdravotní pojištění sami úplně z vlastní kapsy, protože to je jenom jediná možnost, aby to matematicky a finančně fungovalo. To je jediná možnost funkčnosti, finanční funkčnosti. No a tohle to nikdo nechce říct nahlas. To je jako, když je někde nějaké rozhodnutí, nějaký fakt a nikdo to nechce říct nahlas, protože by to bylo politicky nepopulární. Takže se hledají různé jiné cesty, různé perpéta mobile, že tady jsou OSVČ a ti budou živit celou republiku. A opravdu byste se divili, kolik politiků si tohleto pořád myslí. Je potřeba někde nějaké peníze sebrat. Někde, aby se zvýšil rozpočet. No tak víte, kdo je první napadne? Zvýšení daní a tohleto a tohleto. No OSVČ. Protože ti jsou natahovací, ti jsou gumoví. Chápete? Živnostníci, ti jsou gumoví, ti jsou první na ráně. Úplně první. Opravdu, ten článek vzbudil velkou pozornost, má obrovskou čtenost, ale znovu, já opakuji, tu informaci přinesla Česká televize, která odpálila tuhletu informaci a z toho videa v tom článku můžete vidět, že pan ministr zdravotnictví, že se necítí ve svých botách,
že je mu jasné, že to fungovat nebude. Tam je to dokonce vidět v jeho reakci, když se ho redaktor ptá na to, jak to tady bude fungovat, jestli fakt se ty peníze vyberou. Tak on tam říká, ministr na to vyhýbavě, že no, je otázkou, jaké vlastně budou příjmy státního rozpočtu, protože sám tomu nevěří. No ale když tomu sám nevěří, tak proč to prosazuje takovou reformu? No, znovu jsme u toho. On tam není od toho, aby byl kádr, aby něco řešil. On je tam od toho, aby byl manažerem v rámci destrukce státu. A v tomhletom případě destrukce sociální bezpečnosti. To má souvislost s tím, že Evropská unie včera nařídila České republice, že má přestat kontrolovat závadné, infikované a kontaminované polské maso. Že prý to porušuje svobodu pohybu zboží. Že jsou to takzvané ochranářské praktiky. Teď mi vypuknul další téma, VK, to nevadí. No, ale hned na to, ale já, hned se na něj pustíme, hned za chvilku, já to jenom dopovím, já jenom chci říct, že například Slovensko udělalo ty samé kroky, ale proti Slovensku nikdo z Evropské unie nevystupuje, nikdo neútočí, jenom na Českou republiku. No, a proč, z jakého důvodu? No, no, protože Česká republika se, už jsme o tom hovořili, příliš přiklonila k americkým elitám, k americkým neokonům, rovná se k americkým sionistům. A to je obrovské nebezpečí pro Brusel. Takže opět útoky proti České republice, Centrum světového židovstva, Praha, klasika, ale znovu Jeruzalém, propojení Jeruzaléma. Andrej Babiš minulý týden s jarmulkou u zdinářků a druhý týden salmonela, všechny tyhle ty věci a hned útok proti České republice. Jo, chápete? No, protože boj mezi že a že v přímém přenosu a tam, kde byste to vůbec nečekali. V oblasti potravin, bezpečnosti potravin, ale i v oblasti sociální bezpečnosti, jako je například zdravotnictví a zdravotní péče a především zdravotní pojištění pro důchodce a nezaměstnané. I v takové oblasti. To znamená, že já bych jenom chtěl říct, že v téhleté chvíli to vypadá, že je nutné rozbít všechno, co funguje. To znamená, to, co ještě nějak tak jako funguje, tak oni se snaží je rozbít. Ty poslední jistoty. No jaká je poslední jistota z funkce současného českého státu? No, je to jistota, že platí zdravotní pojištění za důchodce a za nezaměstnané a za školáky. No a že vyplácí starobní důchody. To jsou poslední dvě sociální jistoty, které ještě zůstaly po 30 letech po pádu takzvaného komunismu. Ale už jsou to jenom poslední dvě. Nic jiného už nezůstalo. A oni teď všemi silami pracují na tom, aby tyto dva poslední pilíře zbourali. To je tak nebezpečný proces, vidíte? A lidé se o tom dozvídají a dívají se na to, říkají si, proč to dělají, vždy to rozbourá celý systém, no ale k tomu se dneska také dostaneme. No a proč Hans Hamaček, proč na sjezdu ČSSD pouští hymnu Evropské unie a oni tam stojí a vzdávají hold evropské vlajce? A proč Hans Hamaček chtěl, aby se ČSSD přejmenovala na Sicherheitsdienst, jo, po Reinhardu Heydrichovi, který byl generálem této tajné služby za protektorátu v nacistickém Německu. Takže proč to dělá? On přece ví, jaký signál vyšle tím ke svým voličům a potenciálním voličům. No je to destrukce té politické strany. A stejně jako probíhají destrukce tradičních politických stran, tak probíhají i destrukce sociálních pilířů v České republice, jako je zdravotní pojištění a jako jsou důchody. Protože i na ty dojde,
protože se chystá kromě toho, kromě této reformy zdravotní, se chystá i reforma důchodová. A ta důchodová reforma, ta je opravdu pikantní, protože v ní se počítá, že stát bude takzvaně ze svého garantovat pouze takzvané existenční minimum. To jsou 2000 korun. Je to něco přes, něco málo. Takže jenom 2000 korun. No a co tím vznikne? No obrovské snížení mandatorních výdajů pro stát. Obrovské. O stovky miliard se sníží mandatorní výdaje, takže stát si sníží svůj dluh. Ale na úkor koho? Na úkor a na bedra vlastních důchodců. Aha. Jen se podívejte, co chystají Babišovi experti. To je všechno práce lidí okolo Babiše. Ne, ale Babiše samotného, protože on je jenom figura. Okolo něho se pohybují lidé, kteří připravovali zdravotní reformu pana ministra Julínka a pana Cikrta. No, to byli dříve velcí odborníci v Topolánkově vládě nebo v blízkosti takzvaného Cevro institutu. To byli oni, kteří tehdy dělali Drábkovou reformu a pan Drábek a tak dále a tak dále. No a tito lidé teď jsou všichni nasunutí v hnutí ANO a dělají poradce ministrům na zdravotnictví a s důchodovou reformou. To znamená, vy je vyhodíte ve volbách dveřmi a oni se vrátí oknem a nebo dokonce komínem. Česko snese všecko. A tohleto by si měli lidé uvědomit, když volí některé populistické strany. Já říkám, jaká populistická strana? No, hnutí ANO. Bude líp. To znamená, slibíte, řeknete lidem, bude líp a najednou všichni lidi se prostě úplně zblázní a rozdá se pár peněz důchodcům do jedné kapsy, no a z druhé kapsy se jim dvojnásobek vezme. Důchodci dostali přidáno v průměru prý nějakých 900, no skoro 1000. No ale teď by měli vlastně nějakým způsobem odvádět na zdravotním až o 1800 korun více každý měsíc. To je prostě něco neuvěřitelného. No a jako lidé se na to dívají a říkají si, my bychom přece měli mít nějaký lepší život, nebo my se snažíme volit ty nejlepší politiky, kteří se nám zdají, jakože jsou nejlepší. No a ve skutečnosti jsou to volby, které mají charakter hry ode zdi ke zdi. Z jednoho extrému do druhého. To znamená sociální inženýrství, sociální darwinismus, různé pokusy, jak rozdojit kozly a tak dále. To znamená, zdá se, jako kdyby se jednalo o naprosté politické diletanty. Oni se tak tváří, ale oni nejsou. Když někdo je v politice 20 let, tak nemůže být politický diletant. Je to kádr, který má praxi. Ten není jenom nějaký teoretik, ten má praxi z politiky. Je to kádr. Jenže on se tváří, že je naprostý diletant a vede svoji stranu k záhubě. Proč to dělá? No, to je otázka. A zkuste se zamyslet, jestli náhodou za to něco nemají slíbenou. Protože mně to stále více připadá, že ti politici vedou ty své politické strany do nějakého cíle, a je to sebelikvidační cíl, ale oni s úsměvem v tom neustále pokračují a likvidují svoji stranu více a více. Oni hledají způsoby, jak ubrat volební preference své vlastní straně ještě více a více, hledají možnosti, hledají modely. A když najdou nějaký model, tak ho potom aplikují, aby ztráceli více a více voličů. Doslova, někomu se to zdá dokonce jako tak, že to je domluvené s Babišem, že ČSSD se zbavuje voličů, aby se nahnali a byli nahnáni pod Babišovo křídlo hnutí ANO. Že mají spolu nějakou tajnou dohodu. A že je to zaplacené, že Babiš si zaplatil lidi v ČSSD,
nějakou sumu, aby ČSSD jako přesunula všechny své členy pod hnutí ANO. A že Babiš má tolik peněz, že si koupil ČSSD. Že tam je nějaká dohoda, že vyplatí takzvaný Altnerův dluh a tak dále. To jsou samozřejmě hoaxy, které chodí do redakce takovéhle teorie. No jo, jenže jak potom těm teoriím nemáte věřit, když se podíváte na kroky pana Hamáčka a oni nedávají smysl. Každý krok, který oni udělají v Lidovém domě, tak je dalším hřebíkem do rakve ČSSD. A já odmítám věřit tomu, že by to dělali kvůli tomu, že jsou diletanti a že neví, co to udělá z voliči. Oni to přece musí moc dobře vědět. A jestliže to vědí, tak proč to dělají? Zkuste se nad tím zamyslet. Co zatím vlastně může být. No, já bych tady to ukončil, předal bych ti slovo, Vítku, vlastně máme 20.05, no, jestli si dáme jednu přestávku na nějaké občerstvení a hned bychom se potom pustili do dalšího tématu, co říká. Já bych, VK, promiň, jenom navázal ohledně Tomáše Julínka, kterého si zmínil, protože to je velmi zajímavá věc, to kritizoval i doktor David Rád, kterého mimochodem budu mít ve vysílání. Někdy příští další týden uvidíme ještě, ale jsem s ním domluvený. Tak za to Polánkovy vlády si vzpomínáme, zavedl poplatky u lékaře a tak dále, ale v lékárnách a nemocnicích Tomáš Julínek totiž vlastnil občanské sdružení Reforma zdravotnictví, kde kromě něj figuroval jeho náměstek Hroboň a jeho poradce Macháček, tehdy si vzpomínáme, kteří dostávali 100 tisíce až miliony korun od farmaceutických firem na svoji činnost, to znamená na pořádání různých konferencí, jednoduše komerční aktivity. Přitom náměstek Hroboň byl přímo zodpovědným za úhrady léků na ministerstvu a o těchto úhradách léků z veřejného pojištění rozhodoval právě Tomáš Julínek. Jo? Takže to je jenom taková reminiscence z minulosti, ale v podstatě ohledně toho zdravotnictví, kde chybí peníze, my tady budeme mít třeba pana Jiřího Koskubu, to je bývalý sociální demokrat, který kritizuje, který bude na rok kandidovat do Senátu teď v dubnu v rámci doplňovacích voleb na Praze 9 a kritizuje přesun nemocnice na Bulovce do té vládní čtvrti nebo úřednického areálu, který teď má vyrůst, nebo je plánováno, že vyroste v Letňanech v Praze na periferii. Tam se má přesunout i nemocnice na Bulovce, kdy desítky miliard chybí ve zdravotnictví na modernizace nemocnic, ale na mě se nakontaktovali právě lidé, kteří byli členy, dva lidé, kteří byli členy dvou ministerských komisí měnil ve zdravotnictví, jednali za asociaci velkých nemocnic a tak dále, tak dále. Mají velmi jako v rozsáhlé zkušenosti, to nejsou žádný ořezávat, to byly opravdu lidi, kteří s tím mají zkušenosti a domlouvali třeba peníze na pojišťovnách pro nemocnice a tak dále a tím by jasně řekli, že nemocnice ve zdravotnictví musí napůl postupovat nelegálně nebo přinejmenším na hraně zákona, jinak by celý zdravotnický systém v rámci nemocnic skolaboval. A když vám tohle řeknou dost významní lidé, pak si uvědomíte, že musí vidět o takové šíleně špíně, že by se nám toho z toho zatočila hlava. Potom se nemůžeme divit, že ve zdravotnictví je to černá, poddimenzovaná stále díra, kde nejsou peníze. Oni mi zmiňovali třeba ředitele Motola Pavla Budínského, který i když je válečným veteránem, měl velmi kontroverzní styky, například jeho kamarád z Motola, vedoucí stravovacího provozu Roman Moťovský, který provozuje restaurace. A jeho bratr podnikatel Jan Moťovský se před lety ztratil, byl nezvěstný, si pamatujeme možná na tu kauzu. A Pavel Budínský s Romanem Moťovským jsou přáteli Miloslava Ludvíka, dříve ředitele Motola, potom na čase ministr zdravotnictví, že pan Ludvík a tak dále. No a s Miloslavem Ludvíkem zmiňovali milionové částky za roboty, nebo manželka Miloslava Ludvíka vlastnila síť lékáren. A sám Miloslav Ludvík vlastnil luxus, nebo vlastní luxusní vilu v pražských Stodůlkách odhadem za 25 milionů korun. A všichni tři, Pavel Budínský, Miloslav Ludvík i Roman Moťovský, mají velmi dobré vztahy s Kočkovými. Víme, kdo jsou v Praze, mafie Kočkových, že Jiří Paroubek, Monarch, Akce a tak dále. A oni zmiňovali třeba přestavby všechny v Motole například, které zajišťuje Metrostav, pouze Metrostav, dál bohaté farmaceutické firmy, které uplácejí všechny a všude, kde i největší břídil
ten nejhorší čičmunda bere 50 tisíc korun. To je prostě úplně jiný svět. Jo. Tam se ty prachy točej neskutečným způsobem a všechno je domluvené. Budinský byl dříve náměstkem Ludvíka a byla tam prý jakási interní dohoda, že funkci ředitele vezme Budinský za Ludvíka, který se potom stal ministrem zdravotnictví a že Ludvík se potom zase vrátí zpět na post ředitele Motola a tak dále. Prostě všechno je to předem dohodnuté a občan potom na to kouká a má držet hubu a platit a divit se, že ve zdravotnictví pořád chybí nějaké peníze a že nejsou peníze. Jo? Teď, když se tady bavíme o tom zdravotním pojištění. No, já s tím samozřejmě souhlasím a jenom znovu, ten systém je nastavený tak, že tam není kontrola ze strany vůbec žádných orgánů. To nikdo nekontroluje. A proč? No, protože je to součást jednoho systému. To znamená, systém pracuje pro sebe. A proto už ti občané jsou zbytná jednotka. Proto oni už vůbec nepotřebujou, protože oni vědí jednu věc. Lidem už není potřeba dávat vůbec nic, protože lidi si zvykli jenom platit za všechno. To znamená, oni ví, teď v tomto roce 2019, oni už ví, že po 30 letech po sametu už je možné lidem přestat poskytovat veškeré služby ze strany státu. To je něco neuvěřitelného. Ale oni to ví. Proto se k tomu rozhodli. Proto oni zruší starobní důchody, nechají jenom tuto existenční minimum a na zbytek si lidé budou muset šetřit. Pro boha z čeho? A zruší placení za státní pojištěnce. To znamená, ten stát postupně přestává plnit svoji funkci ve vztahu k vlastním obyvatelům. Naopak, ti obyvatelé se stávají jakýmisi já nevím, jak to nazvat, zdroje financí pro státní správu a pro ty, kteří státní správu ovládají. Zdrojem. To znamená, to je vykořisťování směrem ze zdola nahoru ke státní správě. Vykořisťování. Protože stát chce tohleto musíš platit, tohleto, tady ti zvyšujeme, tamhle ti zvyšujeme odvody, tady, ale naspátek ten občan nedostane ani garantované důchody starobní, jako měl za komunistu, a nedostane ani to zdravotní pojištění. Ten, co je OSVČ, ten nemá žádné jistoty, nikdo za něj nic nezaplatí. Zaměstnanci pracují za čtvrtinové mzdy ve srovnání s vyspělým západem. V průměru za čtvrtinové, to je průměr, prosím vás. To není tak, že všechno je čtvrtinové. Například, já jsem o tom psal článek teď, tento týden, jak je to tady vlastně s doktorama. Po roce, po roční praxi, on když má atestace, když nemá, tak ne, to je něco trošku jiného, ale když on má atestace, tak on bere desetinásobek toho, 8 až 10 násobek dokonce, že je to specialista. 8 až 10 násobek toho, co by si vydělával jako lékař v České republice, a dámy a pánové pozor, po 10leté praxi. Tak tohleto on tady bere po roce. 8 až 10 násobek. No a potom se nemůžete divit, že se tady v německých nemocnicích domluvíte česky. To se netýká jenom lékařů, pro boha. To se týká zdravotních sester. Dokonce i rehabilitačního personálu. No, tohle to zrovna jsme pokecali a já tady to, jak se mu pracuje, tohle to všechno na rehabilitaci. To, manželka potřebovala tohle a něco se zádama, tak jsme tam byli a on, ne, jsme koukali jako blázni, on mluví česky. No, on má nějaké ty certifikace, tohle to všechno, no a jako jak se může tohle to, no a že se jako učí německy tohle to, že tohle to a že pracoval 11 let, jako v České republice a že nedokázal prostě uživit rodinu, no a teď, že je spokojený a že do Česka už se nikdy v životě nevrátí. Jedině na důchod, aby se to užil. Takhle mi řekl, jo. Abych si to užil na důchod. No a potom se divíte, co se děje ve zdravotnictví v České republice.
pro boha, vždyť jak tam žijete? To zrovna kolega jako říkal, jako jak tam jako žijete za ty peníze. A já říkám, no já tam taky nežiju, taky, já ti taky nemůžu říct, ale tak se zeptej někde na diskuzních fórech v České republice, se zeptej těch lidí, jak žijou, co si o tom myslí. Já mu nebudu vyprávět o tom, že Češi jí odpadky a drůbeží separát vydávaný za 90% maso v párkách, dobré, kvalitní, zabalené v igelitu. Pro boha. To bych se musel stydět za to, ale tak to ve skutečnosti opravdu je. To je realita. No a občané to umožnili, že volí ty lidi do těch struktur různé, já nevím, Babiše, ale nejenom různé Babiše, ale různé Kalousky a různé jiné Hamáčky a Hamásy a další. A já vím, už jedno, jak se jmenují. Zkrátka, tohleto je komplexní obraz. Někdo si řekne, oni nám posílají zkažený maso. No jo, jenže ten zákazník je prapůvodem toho problému, protože on vyžaduje co nejlevnější zboží v České republice. Ty supermarkety to nedělají kvůli tomu, že by vám nechtěli prodávat kvalitní zboží. Oni by klidně vám to dají co nejdražší, ale problém je v tom, že nikdo to nekoupí, to kvalitní zboží, takže proto ty supermarkety v České republice se orientují jenom na to nejlacinější, nejlevnější, protože to je jediné, co si můžou zákazníci a pracovníci a dělníci v České republice koupit, protože jejich kupní síla po 30 letech, po sametu, je na úrovni rozvojových republik. Zrovna přišla informace včera, že v Číně dosáhla průměrná mzda, průměr dosáhnul úrovně takzvaného váženého průměru zemí V4. To znamená mzdy, které jsou v České republice, v Polsku, v Maďarsku a na Slovensku, tak když se udělá vážený průměr, tak v Číně už dosáhli váženého průměru V4. Jo, mest a platu. A někdo by řekl, Čína tam se dělá za málo peněz. Jo, už dávno ne. No, takže platama dohnali prostor V4, no a ten růst bude neustále pokračovat, protože Čína jako roste sice pomaleji, než rostla dřív, ale roste neustále. No a tam, jenom pro vaši informaci, v Číně veškerou zdravotní péči za zaměstnance platí čínský stát. Tam se neplatí zdravotní pojištění. Stejně jako v Kanadě se neplatí zdravotní pojištění. Veškerou zdravotní péči platí kanadská vláda. No, a proč? No, protože tam si svých lidí váží. Tam není úkolem používat zdravotní pojištění jako systém takzvaného suplování nedostatečného příjmu státního rozpočtu. Protože to je přesně to, co se děje s penězma vybranýma na zdravotní pojištění. To končí ve státním rozpočtu. To nejde jenom do zdravotních pojišťoven. Byl někdo na omylu. Takže tohle to jsou jako komplexní problémy, komplexní obrazy. Já myslím, že bychom zacházeli do velmi hlubokých témat. Máme 20.18, dáme si jednu písničku, jo, jestli Martin tam najde nějakou 4-minutovou, a hned bychom se potom pustili přestávce do dalšího tématu. Určitě dáme nějakou písničku, není problém, dáme jednu písničku a potom budeme pokračovat Velkou Británií a Brexitem. Jsme slyšet? Tak. Já to tady vypnu a dáme si teda tu písničku. Můžeme. Nachystán. Fajn. Tak, vítám vás zpět a uvidíme, jestli naši hosté dnešní jsou už také nachystáni. Zda už ano, ano.
Ano, VK tady jest a počítám, že tady Vítek bude za chvilenku také. Tak myslím, že tady jsme, já jsem akorát měl vyplý mikrofon, ale se tady. Výborně, tak je to vaše. Super, super, tak fajn. Tak VK, skočíme na další téma, tentokrát se podíváme na Velkou Británii, jak jsme slíbili před písničkou, protože Velká Británie možná bude muset uspořádat volby do Evropského parlamentu, pokud dojde k odkladu Brexitu. V opačném případě totiž by hrozily žaloby na britskou vládu pro odepření práv občanům na volby do evropských orgánů. Teoreticky mohou evropské volby proběhnout i bez Velké Británie, ovšem ta nebude mít své zástupce v Bruselu, ale nadále bude muset Londýn plnit svoje povinnosti k Bruselu. Odklad Brexitu povede k naprostému cirkusu, který Evropská unie nepamatuje. Ta situace je značně zapeklitá, je tam mnoho proměnných, buď a nebo, co kdyby. Jak to VK vidíš, odejde Británie skutečně z Evropské unie 29. března, já vím, že to je věštění z křišťálové koule, ale co tomu nasvědčuje, nebo co nasvědčuje pro tvrdý Brexit bezodkladný, to znamená 29. března, a co naopak, protože to Britové nakonec odloží? No tak, aby odešli 29. března, tak je jenom jedna možnost. Parlament by musel se shodnout na takzvaném tvrdém Brexitu bez jakýchkoliv dohod s Evropskou unií. Protože ta druhá varianta, odchod na základě dohody té zmíněné dojednané dohody s EU, je pro drtivou většinu britských poslanců v parlamentu naprosto nepřijatelná. To znamená, budou britští poslanci pro tvrdý Brexit? Odpověď je, myslím si, jasná. Hodně jich bude, ale nebude to stačit. Nebude to stačit z toho důvodu, že ten hlavní pilíř, který tam je, ten mocenský, to znamená, je to konzervativní strana premiérky Thatcherové a takzvaní unionisté, demokratická unie, říkají unionisté, tak oni mají koalici, velmi malou, křehkou koalici, a unionisté, jenom pro vaši informaci, to je britská obdoba ČSSD. Ultra, mega, eurohujerská strana Británii. To znamená prostě Velká Británie jako součást federalizované Evropy. Oni prosazují, aby Británie byla federalizovanou součástí Evropy a tak dále, a tak dále. Prostě zkrátka oni jsou unionisté. A oni vytvořili koalici s Mayovou na základě různých dohod. A oni naprosto brutálně odmítají tvrdý Brexit. Naprosto brutálně. Pokud by měl projít, tak oni položí vládu Mayové. To nemůže připustit. A jinak tam nevycházejí žádné součty těch hlasů, aby vlastně to prošlo, protože tvrdý Brexit nechce velká část jak tedy konzervativců, tak ani ku podivu ani liberálů, no, ale liberálové, nebo zvaná Labour Party spíš, protože oni už dávno nemají nic společného s liberální politikou. Labour Party to v dnešní době, to je takzvaná, říkají, strana takzvané britské levice nebo něčeho takového. A dříve oni se jako definovali, jako že oni jsou Labour a zároveň jako že jsou liberal. To znamená, ale to už dávno neplatí tohleto. A to znamená, nejsou tam hlasy v parlamentu, aby to prošlo. Zkrátka, vypadá to na odklad Brexitu. No a Mayová už zase posunula délku toho odkladu, říkala 2 měsíce, no a teď už jsou to 3 měsíce. Až do konce června. Jo? No a Velká Británie je vlastně podřívaná z toho, že vlastně odkládá ten Brexit kvůli tomu, že není schopná se dohodnout. No a už v Evropské unii teď ve středu byly názory, že ten odklad by měl být mnohem delší, nejlépe rovnou o další 2 roky, až do roku 2021, někdy do března. Protože Brusel nevěří tomu, že za 2 nebo 3 měsíce dokáže Mayová zařídit v britském parlamentu Brexit. Ať už má jakoukoliv podobu, ale prostě zkrátka ona na to nemá mandát, nemá na to sílu. To znamená, Evropská unie chce, aby v Británii, a to zaznělo ve středu, buď proběhly předčasné parlamentní volby, anebo druhé referendum o Brexitu.
tohle to zaznělo. Jinak, velká, jinak Evropská unie nepovolí Británii odklad Brexitu a bude donutí vlastně vystoupit Velkou Británii 29. března. Samozřejmě, že tohle to nechce Mayová připustit, takže ona bude hledat zkrátka určitý manévrovací mechanismus, aby během těch 3 měsíců nějakou podobu Brexitu vyjednala. No a pokud nevyjedná, tak bude následovat jenom jedno jediné, a to je zkrátka buď předčasné volby, anebo opakování referenda o Brexitu. Do toho se mnoho politiků nechce ve Velké Británii, protože by to znamenalo de facto jenom přiznání toho, že Velká Británie už je příliš pevně svázaná s Evropskou unií a už nedokáže se z globalizovaného celku odpoutat. Což je de facto jako pravda. Velká Británie byla totiž samotnou podstatou. Velká Británie je globalizované impérium, takzvaný Commonwealth. Je globalizovaný, ale nikdy ještě Británie nebyla ve vztahu, že by tuto globalizaci nekontrolovala. A to je velké riziko, že když Velká Británie by zůstala součástí Evropy, tak ten globalizační proud bude držet souručenství a mocenské dvouskupenství Berlín-Paříž. Londýn bude odsunut. No, ale co je důležité? Určitě jste si všimli, že jakkoliv byla velká podpora pro Brexit před 3 roky, tak teď už ta podpora padla velmi dolů, někam k 38%, jak ukazují ty poslední průzkumy. No a to znamená, že lidé najednou se začínají uvědomovat, že nechtějí vystupovat z Evropské unie, protože to sebou nese. Za prvé, zdražování potravin ve Velké Británii, zdražování služeb a především, a to je důležité, zdražování evropských hypoték, takzvaných eurohypoték. Ve Velké Británii si totiž Britové půjčovali hypotéky v eurech. A je jasné, že po odchodu Británie z EU tam bude velká volatilita, bude tam velký pohyb vlastně v těch úrokových, teda v těch směnných kurzech, a pokud by libra oslabovala příliš dlouho, tak opravdu stovky tisíc britských takzvaných majitelů domů a bytu by přišly o své nemovitosti, protože by nedokázali splácet eurové půjčky, které si vzali. To je poměrně velmi zásadní, protože euro bylo využíváno především kvůli tomu, že tam byla určitá stabilita toho, že libra bude mít vždycky komparativně větší sílu, než bude mít euro. S tím bylo vlastně počítáno celou dobu. No a jenže po Brexitu by se to mohlo obrátit. Ty nůžky by se jakoby převrátily. To znamená, to euro by de facto mělo vyšší sílu, mělo by vyšší hodnotu, a Velká Británie má teď obrovské ekonomické problémy, protože odchází banky, mnoho bank, které fungovaly v Velké Británii, tak odcházejí podniky, automobilky odchází, bude narůstat nezaměstnanost. A to všechno jenom kvůli tomu, že odchází takzvaně z evropského globalizovaného celku. Takže Británie má jedinou možnost vytvořit nějaký jiný globalizovaný celek s někým, no s kým, se Spojenými státy, kde Donald Trump prosazuje ochranářská opatření a ochranářská cla. No to asi těžko. Takže kdo zbývá jako partner pro Velkou Británii? No, Čína. A Čína, to je hráč, který hraje hru především sám pro sebe. Čína není ničím koněm. Ta hraje a sleduje hlavně svoje vlastní zájmy. A to platí ve vztahu Čína-Rusko. Ani oni nejsou spojenci, Čína sleduje čistě jenom svoje zájmy. Ta nikdy nebude ničím spojencem. Stejně jako Spojené státy, konec konců. Ani Spojené státy nejsou ničí spojenci.
Oni jsou spojenci jenom sami se sebou. A ti ostatní se připojují ke Spojeným státům, ale Spojené státy jsou spojenci jenom sami se sebou. Žádné jiné spojence nemají. Takže to jsou takové jakoby konotace a přesahy a já si opravdu myslím, že pokud se na to díváme jako z toho pohledu, jestli bychom měli jako se na to dívat, že politicky nebo přenášet de facto některé jakoby teze do budoucna, to znamená vidět určité obrazy a vidět určité obrysy událostí, které by se mohly odehrávat, tak já si myslím, že i mnoho lidí vidí v této situaci, že Brexit je de facto jakousi nebo jakýmsi modelem toho, jak dopadne každá země, která se pokusí takzvaně oddělit z globalizovaného celku. Podívejte se v České republice, jak je společnost již v dnešní době globalizovaná. Úvěry. Vezmeme úvěry, to je asi to nejjednodušší, co bychom mohli vzít. Nebo hypotéky. No tak všechny ty hypotéky jsou u českých občanů poskytovány zahraničním kapitálem. To není český kapitál. Kdyby proběhl Czechzit v České republice, všechny hypotéky by byly okamžitě splatné. V okamžiku Czechzitu. Protože ty banky, které by se rozhodly, že odejdou, by okamžitě provedly defaulty na všech hypotékách. Jako odvetu. Za zmaření svých investic. To znamená, například pro národní vláda by převzala kontrolu nad bankami, zamezila by vyvádění peněz těch miliard, co jednotlivé banky neustále vyvádí. Ale banka by samozřejmě zablokovala přísun zahraničního kapitálu pro další kapitálové investice, ale především by okamžitě takzvaně zdefaultovala všechny svoje hypotéky jako odvetu. No a v tom okamžiku by vláda nemohla zasáhnout nijak jinak, než že by provedla znárodnění banky, aby zabránila statisícům defaultů a ztrát majetkům lidí, kteří platí hypotéky. No, tohleto už jednou proběhlo v Argentině při státním krachu, kde zahraniční banky defaultovaly přes 1,5 milionu hypoték místním lidem, no a argentinská vláda musela znárodnit tyhle ty banky. No, takže a přišly potom sankce, samozřejmě začala ekonomická válka, Fed uvalil sankce na Argentinu a tak dále a tak dále a no, bylo tam několik úmrtí a několik skoků bankéřů z mrakodrapu a tak dále a tak dále. Taky to je klasický, prostě vždycky když něco někoho chtějí odstranit, tak on skočí z mrakodrapu, no, poté co dostane zlatý padák. Ale to bylo na jinou diskuzi. Zkrátka takzvané vyvázání se z globalistického celku je mnohdy proces, který je nezvratný. Ne vyvázání, ale vstup do globalizovaného celku je proces, který je mnohdy nezvratný. Je sice zvratný v tom smyslu, že když půjdete přes mrtvoly, to znamená, takzvaně to prorazíte pěstí, probijete, tak to jde samozřejmě. Za cenu mezinárodních arbitráží, za cenu sankcí mezinárodních, za to, že jste někomu znárodnili banku nebo majetky banky v dané zemi a že banka musela odejít a přišla o investice a tak dále. Ale k tomu chybí jedna věc. A ta důležitá. Vy znáte nějaké politiky, kteří by byli připraveni tyhle ty tvrdé, brutální kroky provést? Jmenujte mi jenom jednoho takového člověka, jednoho politika, který by byl ochotný do toho jít a který by nebyl vázaný svatavou, který by nebyl vázaný žádnou zástěrou ani žádnou jarmulkou. Kolik znáte takových ekonomů, kteří by řekli,
my uděláme tvrdý CzechZit a samozřejmě banky budou defaultovat hypotéky českých občanů a my je znárodníme, aby jsme je ochránili. Kolik takových politiků znáte? Vyjmenujte mi třeba z SPD jednoho, nebo vyjmenujte jednoho z hnutí ANO, nebo z KSČM, odkudkoliv, z jakékoliv strany, mi řekněte jednoho politika, který by byl ochotný tohleto ne realizovat, ale jenom to říct v televizi třeba. Jenom to říct, že takhle by to šlo udělat. Já takového politika neznám. Protože všichni jsou zarytovaní. Jsou pod čepcem, nebo jsou pod zástěrou, nebo se fotí v Barceloně před výstavou židozednářskou La Lumnegra, nebo si dosazují na své kandidátky různé velmistry, a nebo se paktují tady a tamhle s různými organizacemi, které takzvaně pomáhají šábezgojům získat si nějakou popularitu, nebo někdo jezdí ke zdinářku a tam si nasazuje jarmulku a tam mlátí hlavou o zeď. To znamená, kolik znáte takových politiků, kteří by byli ochotní nabídnout a říct a vysvětlit lidem, co by to znamenal CzechZit, co by to obnášelo. No a problém, proč v Británii nechtějí vystoupit, no protože oni ví přesně, co je čeká, když provedou tvrdý Brexit. Defaulty hypoték britských občanů, masové nepokoje, povstání, nepokoje. Tohle to všechno čeká Velkou Británii. Rozvrat. No, proto nikdo z těch parlamentářů, z těch poslanců tam nechce vůbec do toho Brexitu nějak vrtat, proto se nemůžou dohodnout. Oni ví, co to znamená zvrátit jednosměrný globalizační proces. No, takže to není vůbec žádná jednoduchá věc, protože vystoupit je nutné a důležité, ale bude to znamenat ztráty majetku, ztráty aktiv. A bude to trvat nějakou dobu, než stát se znovu postaví na své vlastní nohy. Proč myslíte, že v 90. letech byly vybitý a zlikvidovány a zdecimovány statisíce dojných krav v kravínech v Československu? Proč byly zdecimovány prasečáky? Proč byla zničená, zlikvidována rostlinná výroba? Skončila jednotná zemědělská družstva a ta pole zarostla travou. Tam se 30 let už nic nepěstuje. A když se tam pěstuje něco, tak je to, tak to koupil Agrofert. A pěstuje se tam řepka, která se potom přidává do nafty. A potom vám to ničí motory. No. Takže to jsou zkrátka jednosměrné procesy a opravdu Brexit jako takový de facto jenom ukazuje, že oni nechtějí do toho jít, ale zkrátka nechtějí to říct voličům, že na to nemají odvahu. No, protože ono je pěkný jako říct, jako půjdeme někam se osamostatníme a tak dále, ale oni by museli říct, že my musíme znovu třeba obnovit naší potravinovou samostatnost, soběstačnost. To znamená obnovení nějaké rostlinné výroby, samozřejmě živočišné výroby a tak dále, ochránit si vlastní trh. A to je jenom začátek. A co průmysl, průmyslová výroba? To znamená montovny, někde cizích firm, které také odejdou v okamžiku Brexitu a CzechZitu a Frexitu a všech dalších. No a jaká bude práce? Kde budou ty lidi dělat? Takže obnovení pracovních míst v průmyslu. To znamená ty fabriky, které byly vytunelovány a zničeny a zlikvidovány a schátrány za poslední 30 let. Kdo je opraví? Kdo je obnoví? Kdo vytvoří nová pracovní místa? No, to už je ztracená generace samozřejmě. Protože na to už jako teď nejsou zdroje v téhleté chvíli.
na to byly zdroje počátkem 90. let, kdy se dala provést transformace poctivě, tak, aby byly zachovány struktury obchodu, které měly tehdejší podniky zahraničního obchodu, tehdy, a aby zůstaly výkonné kádry u moci v jednotlivých podnicích, které tehdy realizovaly zahraniční obchod, které rozuměly biznesu, a především kádři, kteří věděli, co je třeba vyrábět, v jaké kvalitě, a dokázali sehnat odbyt. No a víte sami, že po 90. roce se likvidovaly podniky a vytvořené kontakty obchodní se ničily a přenechávaly se západním partnerům a tam, kam vyvážel Zetor Brno své traktory, tak se najednou objevily americké traktory, John Deere a další. Převzali trhy. No. To jsou... A pamatujete si, jak bylo říkáno a lháno lidem ještě v 90. roce, že ty trhy byly opuštěny kvůli tomu, že oni nám jako Československu za to neplatili a tak dále. A to je největší lež samozřejmě, to si vymysleli Havlisti a Havel, a ne, však každý, kdo dělal v PZOčku, tak ví, jak to fungovalo. Fungovaly přímé platby, dolarové platby, a fungovaly barterové platby. To znamená směnný systém, barter, systému, takzvaného systému GATT. No, takže když republika potřebovala, já nevím, řeknu příklad, nakoupit 2000 tun pomerančů, tak dodala 40 traktorů na Kubu, jo, v nějakém poměru. To byl barterový obchod. No ale potom samozřejmě byl obchod, který byl přímý, ten byl monetární, a ten byl s africkými zeměmi jako Libie, Alžírsko a další, Sýrie samozřejmě, kam se vyvážely celé průmyslové celky, celé továrny. A Kadáfi platil v dolarech, platilo se tvrdou měnou a tam se vyváželo všechno, úplně všechno, za dolary. A všechny tady ty trhy byly po 90. roce, byly opuštěny pod tou záminkou, že nikdo nám neplatil a tak dále a tak dále. No a v tichosti všechny ty kontakty byly předány zahraničním partnerům, americkým firmám, německým firmám a tak dále. Tam, kde oni se dříve nemohli dostat, tak najednou se tam dostali. Díky Československu a všem těm specialistům, kteří vlastně pomáhali předávat vytvořené obchodní kontakty tehdejších PZOček nově západním partnerům. Že to byl zločin na ekonomice a na průmyslu. No a jakmile byly odběratelské vztahy zničeny s těmito zeměmi, to byl plán. Tak k čemu došlo? No, podnik už neměl kam vyvážet. A když neměl kam vyvážet, tak co se stalo? Zkrachoval. A za lacino byl koupen a byl rozprodán. Ztratil hodnotu. Úmyslně tak byly podniky zbaveny svých orbitových trhů v zahraničí, aby následně mohly být podniky lacino koupeny různými dnešními oligarchy. Takhle se to dělalo počátkem 90. let. No. To by bylo na jinou diskuzi, na to nemáme čas. Pustíme se ještě do dalšího tématu, Vítku. Jestli teda máš tomu něco, anebo budeme pokračovat. Já bych jenom doplnil VK, protože s tou Velkou Británií tam se v podstatě aktivizovali po tom 23. červnu 2016 legendárním. Tak tam se aktivizovaly totiž další skupiny, vzpomeňme si na to období po tom referendu o Brexitu. Koordinovaný útok na Libru, tam probíhala hlavní akce, aby se podpořila hrůzná proroctví, kam se bude řídit země, která odmítne se trvat v Evropské unii. Masivní psychologický tlak se tam začalo odehrávat občanskými skupinami. V Británii je to například Avas, které financují nadace George Sereše, klasika. Ti sbírali petici za vypsání druhého referenda. Za další se využívaly skupiny občanské společnosti, takzvané, to znamená systém neziskové. Vždycky, když je občanská společnost, tak to v překladu znamená neziskovky.
V Británii například Sunovas nebo 38 degrees, jo, 38 stupňů, které prováděly takzvané průzkumy takzvaného pokrokového veřejného mínění nebo progresivního veřejného mínění, aby se ujistili, jaká témata a jaké útoky na Brexit budou nejúčinnější ve společnosti. To je v podstatě klíčová technika, která je vyučovaná ve výcvikových kurzech aktérů barevných revolucí. To vychází z návrhu Gena Sharpa. Gen Sharp a tyto metody a techniky barevných revolucí zdokonalil John Carven, což je liberální globalista, bývalý důstojník britské armády, a on se stal šéfem archivu mírového vzdělávání a výcviku takzvaného. No a další fáze té barevné revoluce byla mobilizace davu naštvaných a zřetelně násilnických protestujících, takzvaných heklerů. Že jo, to jsme tady probírali, heklery, to jsou ti hybatelé davu, kteří se vždycky někam postaví s megafonem, do kterého začnou pořvávat a hulákat, a lidé skandují, poslouchají a média samozřejmě natočí a odvysílají, čímž se u veřejnosti vyvolá jakoby dojem, že to chce dav, že to chce hodně lidí. Vždyť jsme přece viděli ty chlápky s megafonem v obklopení desítek lidí. To je taky určitá forma spinu v podstatě, vytvořit divácích dojem masivnosti celé té akce. No a tito hekleři jsou za svoji práci samozřejmě placení a tak dále. No ale George Sereš třeba se svými následovníky, slyšíme se, teď mi tady něco vyskočilo asi. Ano, slyšíme se. Tak se svými následovníky založil v Británii podnik s vlastní špionážní sítí v rámci málo známé charitativní organizace s názvem Hope Not Hate. To je taková britská hate-free culture, nebo česká hate-free culture. On se to jmenuje Hope Not Hate, naděje, ne nenávist. Oni mají vždycky takovou jako patetické názvy, že jo. No a ta v podstatě nemá sídlo na, nebo tam má sídlo na náměstí svatého Jakuba, St. James Square, přímo v Londýně. No a v lednu 2018 se George Sereš účastnil Světového ekonomického fóra ve švýcarském Davosu. No a v té řeči, kterou on tam měl na tom Světovém ekonomickém fóru, tak tam Sereš prohlásil, že by si přál vidět Británii v Evropské unii, anebo aby do ní opět vstoupila. No a na tom fóru dal George Sereš jasně najevo, že hodlá podpořit kampaň To nejlepší pro Británii, The Best for Britain. To je další kampaň, která probíhala, která chce zrušit výsledky referenda o Brexitu. No a podle listu The Guardian, myslím, že to psal, nebo Times, a myslím, že Guardian, to psal Guardian, George Sereš poskytl od června 2017 na tuto kampaň To nejlepší pro Británii, nebo o setrvání Velké Británie vlastně v Evropské unii, 400 tisíc liber, přes 11 milionů korun. Jo. A předseda té kampaně Lord Mellock Brown dokonce potvrdil, že jako obdrželi tu částku ze Serešových nadací. To znamená, že cílem v podstatě bylo vyděsit měkké voliče Brexitu, aby se přehoupla ta matná většina, jaksi, aby změnili názor a vytvořil se určitý hybný moment, to momentum, že jo, jak se říká, pro využití dalšího směřování Velké Británie. To znamená, že se mu ten útok v podstatě na ten Brexit daří a má to pro, jako průnik, jak bychom řekli, i do té hluboké politiky vlastně. Nemyslíš VK v rámci těch politiky, protože samozřejmě společnost působí velmi, ať se to třeba nezdá, oni se zdají, že jsou jaksi v nějakém skleníku, že oni udávají to tempo politici, ale v podstatě i ten tlak společnosti může vytvořit docela na politiky takový tlak v rámci toho Brexitu, odložení Brexitu, nebo úplné zrušení, nebo znova referenda a tak dále a tak dále. No tak hlavní problém byl v tom, že ten Brexit nebyl udělaný okamžitě nebo v blízkých měsících po jeho schválení nebo odhlasování v roce 2016. Já jsem tehdy varoval ještě na minulém rádiu hned vlastně v ten den nebo několik dní potom, když jsme měli vysílání, tak jsem říkal, že do faktického vystoupení EU, teda faktického vystoupení Velké Británie z EU je ještě hodně daleko. A abychom se ještě nedivili, že za tu dobu se ještě něco změní a Brexit, vůbec žádný Brexit nebude. Jsem předtím varoval tehdy a je to logické, jestliže máte proces, který trvá 3 roky, tak se změní spousta věcí. A ty 3 roky způsobí jednu věc, nestabilitu a nejistotu. A nejistota indukuje pocit obav a pocit nedůvěry.
To znamená, ti lidé nemají důvěru v samostatnost, ti lidé nemají důvěru v tom, že Brexit něco vyřeší, naopak. Tohle to se přenáší do bankovního sektoru, průmyslového sektoru, odcházejí automobilky, banky odchází, odcházejí různé servisní služby, které stěhují své podniky do takzvané kontinentální Evropy, opouštějí britské ostrovy. No a samozřejmě, že Britové tohleto vnímají. Vnímají situaci, když jim hrozí, že se jim zvednou životní náklady, že se zvednou především ceny potravin. To jsou základní věci. Takže ta podpora toho Brexitu samozřejmě s průběhem času musela zákonitě klesat. A mě jenom překvapuje, že oni to nevěděli, nebo oni myšleno jako vláda Terezy Mayové, nebo si mysleli, že všechno bude jakoby pořád all right a všechno jako zůstane při starém, ale to přece hloupost. Jakmile to prošlo, tak měli do několika měsíců, když to bylo v červnu, tak řekněme do konce roku 2016, nejpozději. Jo, k 31. prosinci 2016 měli odejít. A oni čekali mezi tím. Čekali a dali nějaký termín až za 3 roky a tak dále, a tak dále. Oni přece museli vědět, že ta vyjednávání s Evropskou unií nebudou vůbec jednoduchá, že ta nebude mít důvod to Británii nějak ulehčovat. Takže se rovnou mohli rozhodnout pro tvrdý Brexit a vystoupit a měli by to takzvaně na čistém stole a nemuseli by dělat žádné kompromisy, přičemž pravděpodobně žádné kompromisy ani nenajdou a nenastanou a ani za 2 měsíce, ani za 3 měsíce od dnešní doby, i když bude ten odklad toho Brexitu. Protože zkrátka ty kompromisy jsou příliš bolestivé pro Velkou Británii, to znamená otázka Severního Irska, skrze který bude nadále podle dohody s Evropskou unií probíhat Schengen. To znamená, bude to fungovat tak, jako kdyby se nikdy Evropská unie a Velká Británie nerozdělily. Přesně tak to bude fungovat na hranici mezi Alstrem a Irskem. A tohle to samozřejmě vadí jednotlivým lordům a jednotlivým poslancům v parlamentu v Londýně. Takže nejsou pro dohodu, no ale nejsou ani pro tvrdý Brexit, protože ten tvrdý Brexit by přesně způsobil to, o čem jsem hovořil. To znamená chaos, především v bankovním sektoru, protože ten bankovní sektor by okamžitě byl na britských ostrovech odříznutý. Platby mezi Británií a zbytkem Evropské unie by byly v jakémsi stavu právní nejistoty, právního limba, protože při tomto rozchodu, při tomto oddělení by nebylo vlastně vůbec jasno, jaké jsou limity, jaké jsou pravidla, jaké jsou garance například pro investice a tak dále a tak dále. Protože spousta evropských bank má své pobočky a své biznesy na britských ostrovech. A obráceně, britské banky mají své projekty v Evropské unii, to znamená ztratí kontrolu nad těma bankama, nebo co vlastně bude a budou moci mezi sebou probíhat nějaké neomezené finanční transakce jako v rámci eurozóny, nebo to bude nějak limitované a tak dále a tak dále. Takže tohle to všechno jako je na stole, nikdo to nevyřešil a nevyřeší. Nevyřešili to za 3 roky a nevyřeší to ani za 3 měsíce, když to prodlouží. Takže zkrátka tam se schyluje k tomu, že buď budou předčasné volby a nebo se bude opakovat referendum. No a na to si budeme muset počkat. Tak, VK, slyšíme se? No ano, slyšíme se. Já čekám, jako co ty na to, co na to řekneš. Já jsem, teď mě to bohužel ke konci začalo vypadávat, jo. Doufám, že do rádia to bylo slyšet v pořádku, ale nevím, jestli jsi mě něco zeptal nebo ne na konci, asi no, tak poslední tak půl minuty. Je to už stejně, je to irelevantní, protože už je stejně 21 hodin, takže dáme si jednu písničku, jestli tam Martin najde nějakou 5minutovou nebo takhle podobně, jo. A my jsme se potom pustili do telefonických interakcí.
Dobře, tak fajn. Tak jo, jdeme na to 6 minut. Tak, posloucháte Svobodný vysílač a počkat, tady už drnčí telefon, takže to je úplně nějaký divný. Já se zeptám, jestli pánové jsou na příjmu, jestli nás slyší. Ano, já bych tady měl být slyšen. Jsi slyšet? Jo, dobrý. Na VK také. Tak, máme hned první hovor, tak jdem na něj. Jdeme na něj, posluchači už ví telefonní číslo. Jo, koukám, že ví. Tak jdem na to. Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, tady Tomáš. Mám takový postřeh, chtěl jsem se VK zeptat, jestli nějak vnímal postavu Jaromíra Novotného, pán, který označovaný jako architekt našeho vstupu do NATO. Já jsem teďka zaznamenal s ním několik takových zajímavých rozhovorů, které dělal pro web Kupředu do minulosti, anebo ještě se to dá najít pod jiným názvem Svobodné univerzum na YouTube. A bylo vlastně, on teďka je v důchodu vlastně ten pán a docela se rozpovídal, je to v rozhovoru s paní, až mi vypadla ta paní, s paní Martinou Kocianovou. No a vlastně se rozpovídal o tom, o jednak o Sýrii, o vlastně, jakože tam docela nějak otevřeně přiznával takové ty pingované chemické útoky vlastně za účelem jako podpoření toho útoku a potom i o mluvil o pingovaných útocích v Kosovu, zase za účelem tam odtržení Kosova od Srbska. Tak nevím, jestli to třeba VK nezaznamenal a jestli jako si myslí, že už tady ten pán mohl takhle tak jakoby rozpovídat upřímně, anebo jestli tím třeba ještě může zase něco sledovat. Takže to je první otázka. A potom ještě taková krátka, když jsem mluvil o tom Brexitu, tak on VK mluvil o těch iteracích v některém z těch předchozích pořadů o iteracích vývoje planety Země vlastně. Že by se tím Brexitem ta, jakoby ta vývoj planety nějak, nebo vývoj vlastně těch scénářů nějak změnil zásadně. Tak pokud by k tomu Brexitu nedošlo, tak jestli vlastně je to nějaký krok zpátky, jako v tom, jako zase na tu kolej, ze které by to uhlo tím Brexitem, anebo to je možná taková složitá otázka, takže možná ne, to nechám jenom na první, tak pozdě. Dobře, tím, uvidíme. Děkujeme, mějte se krásně, Tomáši, na shledanou. No tak té první otázce toho pána neznám, takže tam se k tomu nemůžu vyjadřovat. To jako tady překročíme velmi jednoduše. No a k té druhé otázce, no to je, jako kdybyste řekli, rozjedeme velký vůz z kopce naplněný kamením a v půlce toho kopce se budeme snažit to zastavit. Možná se nám to podaří, když třeba, já nevím, strčíme třeba, já nevím, nějaký velký klacek do těch kol, jo, do těch loukoťových a ten vůz se převrhne. Tak tím zabráníme tomu, že ten vůz dojede dolů. Jenže tím nevrátíte proces na začátek startu. Už jenom tím, že ten vůz byl rozjet, tak jste změnili budoucnost, změnili jste procesy. Ti politici, kteří přišli vlivem Brexitu k moci do jednotlivých struktur, tak by se tam nedostali, kdyby Brexit nebyl. A naopak tím, že Brexit prošel, tak z politiky odešlo mnoho lidí. Odešel James Cameron po odsouhlasení Brexitu. Odešla spousta politiků. Boris Johnson odešel. Který by nikdy neodešel, kdyby ty procesy probíhaly jinak. To znamená, vidíte, že ten proces Brexitu ještě není dokončen, ale už došlo ke změně velmi důležitých postav, potřebných a důležitých pro světové události, které se tím způsobem a důvodem budou nyní ubírat úplně jiným směrem, než kdyby ty osoby tam zůstaly. Kdyby zůstal ve vládě Mayové, Boris Johnson, tak by to znamenalo, že by reálně přicházela do úvahy varianta o tvrdém Brexitu. Nikdy by žádná dohoda nebyla. Tím by došlo vlastně k nastartování úplně jiných procesů, které by měly dramatické důsledky pro britské občany, ale pro celý svět, pro bezpečnostní politiku a tak dále.
No ale on odešel, on tam už není. Takže ty procesy se budou odehrávat jinak a ta iterace, jedna z těch verzí budoucnosti, se bude odehrávat jinak. To znamená, to nejde vrátit. To nejde vrátit zpátky. Ta iterace byla zahájená a ta se vyvíjí nějakým způsobem, který má jednotlivé body, jednotlivé nody, takzvané uzly, které potom rozhodují v dlouhodobých horizontech. A jsou to někdy drobnosti, ty nody, ty uzly. Třeba, že někdo z někoho potká, tak tím změní běh události. Jenom tím, že někoho potká. Kdyby ho nepotkal, tak nedojde například některým dalším rozhodnutím, které proběhnou za půl roku nebo za tři čtvrtě roku, které mají velmi zásadní dopady například na světovou bezpečnost, na světovou politiku. Takže já bych nám řekl k tomuto, nebo bych to uzavřel, že to nejde jako zvrátit. To nejde zvrátit. Zkrátka ty procesy odsouhlasením a odhlasováním Brexitu byly spuštěny a ten iterační proces je v průběhu, je v běhu a nedá se zastavit. Lze ho zase nějak moderovat, jenom moderovat, to znamená moderace toho procesu, který běží nějak, ale byl spuštěn a to, jak to mělo dopadnout jinak, nebo mělo se to odehrávat jinak, tak do toho výchozího bodu už se zkrátka nejde dostat. To je zajímavé, já jenom velmi ve zkratce, Martine, vem zatím telefon, ale jenom velmi ve zkratce, jak si VK nastínil tu situaci, kdy nikdo nikoho potká, změní se tím běh událostí, tak jsem si vybavil právě knížku, ona to bylo i sfilmovaná, to je spíš komedie, ale knížka je velmi skvěle napsaná v rámci určitých časových smyček a takzvaných alternativních dějových linií, které se potom odehrávají, když se změní třeba jenom něco v rámci minulosti. Totiž ten člověk vymyslel, tam byl Doc, že jo, ten vymyslel stroj, který se vrátil do budoucnosti a on se v Marty v podstatě o 20 let dříve vyskytl v situaci, kdy se nachomítl k seznámení jeho rodičů. A on tam vytvořil takovou situaci, že k tomu seznámení jeho rodičů nedošlo a tím pádem se ta dějová linie začala odchylovat vlastně od té reálné, kdy vlastně on vůbec se mohl narodit. A v podstatě tam byli, oni byli sourozenci, byla fotka, byly tam tři lidé a postupně ti jeho sourozenci mizeli, nejdřív nohy, potom trup a tak dále. Tím více, čím více se ta dějová linie odchylovala od té původní, která měla být, kdy se ti rodiče jeho měli seznámit. A on v podstatě přispěl k tomu, že ti rodiče se neseznámili a on v podstatě měl zmizet, protože on se neměl narodit. Prostě všechno se úplně změní. Jo, on potom samozřejmě vykonával ty aktivity, které směrovaly k tomu, aby si ty rodiče seznámili a tak dále. Dali potom dohromady. Bylo to takové trošku jako taková komedie, ale úplně úžasně tam bylo vytvořené vlastně ta dějová linie, že když nikam jdete, v minulosti špatně se nadechneš, někde v kině nebo sedneš, zasedneš někomu místo, tam původně měli sednout dva, kteří se měli seznámit a měli třeba splodit potomka a ten se stane americkým prezidentem například. A tím jenom, že zasedneš místo a koupíš si lístek do kina v minulosti a zasedneš to místo, oni se neseznámí a prostě úplně se to všechno změní, jo. No, to je ta trilogie Back to the Future, zpátky do budoucnosti, nebo... Ta série. No, ale tohleto, co popisuješ, tak to má fyzikální název, tomu se říká takzvaný efekt motýlých křídel, nebo butterfly effect, a de facto to je teorie, která říká, že i něco tak drobného, nepatrného, jako je mávnutí křídly motýla, může na dlouhou trasu, na dlouhý časový úsek milionů let změnit průběh a vývoj celé civilizace, jednotlivých živočišných druhů a tak dále a tak dále. To jsou velmi zajímavé věci, ale právě setkání, samozřejmě setkání, to jsou takzvané systémové nody, nebo uzly, kde se rozhodují osudy celých národů. Mimochodem, jenom taková drobnost, Adolf Hitler se dostal k moci jenom díky jediné události v bitvě u Verdunu. Došlo k takové zvláštní události. On byl v bunkru se svými spolubojovníky
A bylo to v noci a najednou měl pocit, že musí prostě opustit ten bunkr a že prostě musí vyjít ven do zákopu a podívat se na nebe a dívat se a rozhlížet se. No a když on vyšel z toho bunkru, tak a odešel nějaký 20 metrů, tak na ten bunkr dopadla minometná střela a zabila v bunkru úplně všechny. On se na to podíval a on řekl, tohle to je boží prozřetelnost. Tohle to je znamení, že já mám nějaký úkol a mě chrání přímo Bůh. Protože jinak by mě nechal v tom bunkru. On byl fatalista, Adolf Hitler, a on věřil v takzvaná znamení, protože i o znameních se hovoří v Bibli, sledujte znamení, tím já vám dávám, já k vám promlouvám skrze znamení a musíte se dívat na znamení celý život, když vám dávám znamení a tak dále, tak dále. Lidé nevidí, přelíží znamení a tak dále, a tak dále. Takže on tady tomu velmi věřil a zkrátka tohle to rozhodlo o tom, že se jako začne věnovat zkrátka věcem, které přesahují nebo tehdy přesahovaly jeho zájmy a začal se věnovat politice a sami víme potom, jakým způsobem vyrostl do jakého politika, ale zkrátka jednoduchá událost, nebo ne jednoduchá, ale poměrně důležitá událost, že zkrátka se zvedl a někam odešel o několik metrů dál. Třeba i Stevie Wonder, zpěvák Stevie Wonder, tak ten by se nestal zpěvákem, kdyby ho učitelka ve třídě jednou nenechala chytat myš a on svým sluchem, protože neviděl, on svým sluchem ji našel, jo, a dohonil ji, v podstatě ji lokalizoval a on v podstatě získal sebevědomí a tím pádem potom už byl nastartovaný k určité dráze, že si věřil a prostě stal se úspěšným zpěvákem a prostě dodala mu sebevědomí, jo, třeba, a to jsou takové ty přesně ty situace. Fajn, vezmeme další telefon, nebudeme to tady rozpecávat. Svobodný vysílač, dobrý večer. Můžete. Jo, dobrý večer, můžu mluvit? Ano. Já bych chtěl na pana Vejka jeden dotaz. On často hovoří o tom, že vlastně za Vladimírem Putinem stojí Lev Leviev. Já jsem se chtěl zeptat, jestli to je ten samý člověk, který vlastně založil tu sociální síť v Kontaktě, to je zhruba tak 35 let, anebo ten starší. On má stejné jméno vlastně Lev Leviev a tomu je tak zhruba 60-65 let. Ne, to je ten starší, to je ten starší samozřejmě. To je ten starší, ten rozhoduje procesy v Rusku, jo. To nemá nic, žádnou sociální sítí společného, to je asi shoda jmen. Nevím, jestli je to jeho syn, nevím, ale tady mluvíme, Lev Leviev je šéf Evropského židovského kongresu a to je ten starý pán, nebo starší, asi 62 nebo kolik mu je. Takže takto. No, takže děkuju, naschledanou. Dobře, děkujeme. Tak, mezi tím nám tady dva lidé nevydrželi, ale já se vsadím, že neuběhne pár sekund a hned bude další hovor, pokud by to někdo nevěděl, 720 739 492 Studio Kadaň. A samozřejmě já se ještě pánu zeptám, vidíte ten chat, když já tam tedy dnes píši, když minule s tím byly nějaké problémy na Skypeu? No. Tak já musíš to sledovat, já tady mám ještě jasný, oken otevřených, takže... Mě tady nic nevyskakuje, já bych to viděl. A píšiš to, Martine, do toho společného chatu? Mm-hmm. Tak tam, kde spolu mluvíme, tak tam by to mělo být i... Hele, telefon, tady jdem na to. Beru, svobodný vysílač, dobrý večer. Daniel z Prahy, moc vás zdravím, pana VK Vítka a vás, Martine. Měl bych dotaz na pana VK, mohu? Ano. Ano, pokládejte. Tak super, já vás teda ještě jednou zdravím, pánové, chci pozdravit i posluchače a ono to souvisí s článkem na Aeronetu ohledně pana Junckera, že komunikuje s jinými entitami přes archu úmluvy. A minulý víkend na svobodném vysílači v sobotu pan Uvarov říkal, že archa úmluvy nějakých 60 let se vrátila zpátky k původním majitelům, že poslední majitelé na této planetě měli nacisté. Tak kde je teda
že pan Uvarov je světoznámý ohledně pyramid a vůbec tady těch technologií starých, tak jestli bys tomu pan VK mohl nějakým stylem vyjádřit. Dobře. Budu poslouchat. Díky. Děkujeme, Daniele. Díky. No, já děkuji za dotaz, ale tohle to asi je jakési trošku nepochopení toho, o čem jsem hovořil. To nejsou žádná historická zařízení nebo nějaké jedno historické zařízení. To jsou moderní, hypermoderní, velice pokročilá technologická zařízení, která nejsou v jednom kusu. Jsou to desítky a desítky kusů, které jsou k dispozici světovým řídícím elitám. Jestli tento zmíněný pán hovoří o nějaké takzvané biblické arše úmluvy, tak to je trochu něco jiného. Ale může to technologicky vycházet ze stejného zdroje. Jo, stejný zdroj, úplně stejný zdroj. Každopádně tyhle ty komunikační prostředky, to znamená zvaného ohýbání časoprostoru, to je něco, co se nedá jako přímo jenom dávat jako do souvislosti s Biblí, ale je to technologické zařízení. Takhle, aby to bylo jasně řečeno. Mm-hmm. A já jenom vzpomenu, než bude další telefon. V Saudské Arábii se něco stalo u té, byly tam nějaké ty výboje, pak se tam zřítil před dvěma nebo kolika lety to bylo, se tam zřítil nějaký ten jeřáb, pár lidí to tam zabilo, byly tam nějaké energetické výboje, pak údajně tam měla snad doplout nějaká ruská válečná flotila a měla to snad odvíct někam směr Antarktida, ale Bůh ví, jak to všechno je, tady to jsou nepodložené zprávy a opravdu nevím. Tak, jdeme na to. Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, posluchačka Hana, můžu mít dotaz? Ano. Chtěla jsem se opět zeptat na pana prezidenta, nějak teda poslední dobou teda mě hodně záleží v hlavě, už minulý týden jsem se ptala vlastně na jeho názory, nebo na ten rozhovor, který měl teda v televizi Barrandov. Včera pan prezident opět prohlásil, že vlastně teda pan prezident ve Venezuele, že to je úplný blázen, několikrát nám to zopakoval. Pak když se člověk uvědomí, že vlastně není to až tolik let, co se vymezil teda vůči ČSSD a dneska vlastně on úplně adoruje tuhletu stranu a veřejně dokonce dneska prohlásil, že pro evropské volby, že on teda bude volit samozřejmě zástupce ČSSD. Tak jsem se vás chtěla zeptat, jako jaký se máte na to názor. Už se mi to nějak jako, v podstatě se mi to nelíbí a je to prostě, je to úplně jiný člověk, než byl dřív. Děkuju, nashledanou. Dobře, děkujeme. Zajímavý dotaz, děkujeme za něj, děkujeme. No, děkujeme, no samozřejmě, děkujeme za dotaz, ale já jsem to už vlastně psal tady v tom článku, v tom posledním, že Miloš Zeman už nepotřebuje si udržovat voličskou základnu, nepotřebuje tedy říkat věci, které jsou žádoucí a může se projevovat tak, jaký skutečně je, protože už o nic neusiluje. No a z toho potom vyplývají různé zvláštní postoje, které jakoby nedávají smysl vzhledem ke konzistenci jeho postojů v minulosti. Jo, protože on už o nic neusiluje. On teď může zkrátka být takový, jaký opravdu je. On už se nemusí přetvařovat, nebo nemusí hájit ty zájmy těch svých voličů, které on by potřeboval například ke svému znovuzvolení nebo ke kandidatuře a tak dále a tak dále. Dříve to nemohl samozřejmě. On by mnoho kroků, které dělá teď v poslední době, by nikdy před nějakými 5 lety neudělal, protože by si to nemohl dovolit. No, takže to je ten hlavní důvod. Tak, máme dalšího. Máme další hovor a nevím, jestli VK vypad. Mně tam chyběl kousek té věty na konci. No, já tak mám takový divný pocit. VK, slyšíme se? Ha. Tak opět VK vypadl, tak nemá se dobrá telefonujícího. No, už je vzaný. ne, ale ten dotaz, který bude položen, tak nebude vyslyšen, tak nevím, jestli tedy zkusíme zase opět přerušit spojení a VK asi spadl znovu Skype. Už slyší. Výborně, jo. Tak jdeme na to. Tak, svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, tady jmenuji východní Čechy, já vás všechny zdravím. Mám takový jeden malý dotaz, co jsem se zeptat, jak pan VK teďka vidí, jak nadcházejí prezidentské volby na Ukrajině.
Děkuji moc. Dobře, díky. Mějte se hezky. Na stranou. Na schle. No, tak na Ukrajině tam jsou teď velké demonstrace proti Porošenkovi. Jak to tam dopadne, ono to ani není vůbec ani vlastně důležité, protože kdokoliv tam vyhraje, tak je, to jsou to koně amerických neokonů. Tam by mohli být zvoleni různí kandidáti a zase opět je to hra na voliče, protože Ukrajinci zkrátka budou vystaveni stejným procesům jako voliči v České republice, jako v zemích V4. To znamená snaha připojení Ukrajiny k projektu amerického nasunování zbraní na ruské hranice. A jim je úplně jedno, jestli to bude Tymošenková, nebo to bude Porošenko, nebo to bude někdo úplně jiný. Jim je to úplně jedno. Důležité je, že to budou vždycky jejich kandidáti, kteří jim sionistům, potažmo americkým neokonům půjdou na ruku. To je pro ně to nejdůležitější a nejzásadnější. Znovu, tady se opět ukazuje, jak lidé hledají figury. Jo, ale nejde o figury, jde o ty, kteří stojí za nimi, kdo je ovládají. No a když se podíváte, kdo ovládá Tymošenkou, kdo ovládá Porošenka, to jsou jedni a titíž neokoni. Takže to je úplně stejné, jako když někdo si říká, jestli má jít do, já nevím, levou rukou něco nebo pravou rukou něco, to vůbec nemá smysl. Protože zkrátka je to jeden systém řízení a je to pouze iluze na nějakou možnost volby. Oni, kdyby tam měli nějakého kandidáta, který by něco mohl změnit, tak oni by ho k těm volbám vůbec nepustili. To je něco podobného jako i v jiných volbách, v jiných zemích, ale na to nemáme teď vůbec čas. I na Slovensku, že ano. Občanští kandidáti. Tak, Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, tady je posluchač Román, já bych měl dotaz na pana Vítka, všichni vás zdravím teda. Jestli, jak to bylo s těma policajtama, s těma sajtama, tady to odposlechy, jestli tam se vyřešená, nebo je to, jestli je to ještě živý, nebo už je to jako pryč, jestli je to všechno kolem mě skončilo. Děkuji. Dobře, děkujem. Děkuju, ale já jsem dotaz pořádně jsem nerozuměl, byl takové dost zahuhlané. Martine, můžeš mi to přetlumočit? Jestli ta kauza teď současná, která tebou sloumá, ohledně samozřejmě těch pořadů o mafii a vůbec ta kauza s policií a vyšetřování na státním zastupitelství, jestli je ještě stále živá, jestli to probíhá, já bych řekl, že určitě, že ano. Ano, samozřejmě to má reminiscence do současnosti a ty struktury tady pořád nějakým způsobem fungují a prodůstají dále, ale já bych chtěl upozornit a jak si okomentovat, respektive, jak bych to řekl, uvést na pravou míru věci, kdy my samozřejmě budeme monitorovat a budeme zveřejňovat jakékoliv útoky na Svobodný vysílač na mou osobu, ale teď mohu kategoricky prohlásit tady živě do vysílání, že s podobným, já už jsem to napsal kolegům předtím, aby zase samozřejmě tady do rádia neskazoval něco přes médium, jak říkají politici, že nebudou si navzájem skazovat přes média, tak samozřejmě jsem to prokonzultoval, respektive napsal jsem to i kolegům, jak Michalovi, tak Petrovi, takže s těmito pořady budu muset končit, protože přece jenom mý blízcí rodina jsou důležitější než tyto kauzy. Uvidíme, zda to převezme po nás tu štafetu třeba někdo jiný, zda bude mít odvahu na to, ale já s tím budu naprosto definitivně končit, protože to opravdu nemá cenu a víme, čeho jsou ti to lidé schopní. Doufejme, že tedy to vyšetření nějakým způsobem půjde do vytracena a nebo samozřejmě v můj prospěch, protože my jsme pouze zveřejnili odposlechy a nějakým způsobem jsme komentovali, analyzovali ty odposlechy, nic jsme si nevymysleli a nic jsme nefabulovali, ale až tohle skončí, tak samozřejmě už další pořady o mafii pod svítí české politice už nebudu dělat, protože prostě to by se samozřejmě ty útoky jenom stupňovaly a stupňovaly. Takže toť mé kategorické prohlášení na to margo. A máme dalšího telefonujícího. Dobře. No, posluchač spíš tedy myslel jako to předvolání k podání vysvětlení, k výpovědi ze strany policie, jestli je to stále ještě aktuální asi. Jo, tohleto. No, to je samozřejmě. Samozřejmě, že to je živá. Je to živá věc, že ano. Tento týden to začalo v podstatě. Dobře, dobře. Tak, počkáme na další telefon.
protože on určitě za chvilku zazvoní. Víme, že zazvoní. Každopádně mohli bychom třeba mít i psané dotazy, na které samozřejmě nezbývá místo. Máme. Referujeme. Máme, hele, tak já jdu číst, jo. Respektuji to od Honzy Buska, od Jana Buska. Respektuji, že jste publicistické rádio a ne vzdělávací. Tak, nicméně, na oslavě narození Svobodného vysílače se nabyl dojmu, že posluchači jsou vděčnými konzumenty zrušujících zpráv, ale bohužel nedisponují vlastní vyhodnocovací dovedností, aby tedy dokázali zhodnotit důvěryhodnost a věrohodnost nabízených zpráv. V programech tedy VK mi připadá, že je nápadný právě tedy přednes zpráv. Velmi často své informace VK opakuje, někdy až vnucuje, opakuje stále, chápete to, rozumíte tomu a znovu a znovu a znovu. A je to tak, že to chápu, že doba na zvyšování kvalifikace veřejnosti ještě nenastala nebo nepřišla. Veřejnost zatím tedy vděčně konzumuje skandální zprávy, budiš. A kdy si pan VK myslí, že tedy přijde ten správný čas na vzdělávání českého občana tak, aby tento byl sám schopen rozlišit a pro sebe vyhodnotit věrohodnost a hlavně relevantnost nabízených informací. Chystá se tedy pan VK podílet na takovém vzdělávání nebo zůstane koncentrován na přinášení insiderských informací? No. Já do toho vstoupím, VK, promiň, ale já jsem jenom chtěl zdůraznit, že my samozřejmě přinášíme informace, ale musíme to opakovat, protože neustále přicházejí noví a noví a noví lidé, kteří neslyšeli to, co jsme říkali před měsícem, před půl rokem, před několika měsíci a tak dále, před několika týdny. To znamená, že my jsme nuceni to opakovat právě, aby se to lidem vtisklo do paměti a my samozřejmě nabádáme všichni posluchači, aby si ty informace ověřovali, to ano, protože to je výlučnost alternativních posluchačů, nikoli konzumentů mainstreamu, ale my ty věci musíme opakovat, bohužel, protože přicházejí pořád noví a noví lidé. My se nemůžeme tvářit jako partička intelektuálů, kteří budou akademicky jaksi rozebírat a vzdělávat. Ano, je to důležité, ale především tedy ty informace, co se dějí, musíme vsazovat do určitého kontextu a bohužel to musíme opakovat, jako třeba z kádry nejsou kádry a to třeba posluchač, který přišel jako nově teď, tak to třeba neslyšel, protože VK to taky neustále opakuje, ale bohužel se to musí opakovat. VK, povídej. No já se k tomu připojuji, protože opravdu těch dotazů, jenom co dostáváme do redakce a jsou to dotazy pořád na jedna a tatáž témata. To znamená, lidé pořád chodí noví a noví lidé ptají se na to, co už bylo tolikrát opakováno. Tolikrát jsme o tom mluvili a pořád chodí dotazy na jedno a totéž, nebo na stejné typy otázek a dotazů. Je to pořád dokola. Takže to opakování je matka moudrosti, to se neříká jenom tak nějak z Bůh darma do vzduchu. A je to hlavně určeno pro ty nově příchozí samozřejmě. No, takže můžeme udělat nějaký uzavřený klub někde, kde už všichni všechno znají a budeme pokračovat takzvaně druhý level, třetí level pro pokročilé, ale nikdo jiný už nebude moci přijít, protože by se neorientoval. A to nechceme asi dělat nějaké uzavřené přednáškové kluby, si myslím, protože všechny přednášky jsou rozdělené na beginners, intermediate, advanced a tak dále. Jo, všechny. To znamená nějaký začátečník, středně pokročilý a tak dále. Jo, a to je právě kvůli tomu dělení, že aby se nemuseli věci pořád opakovat, tak se to rozděluje do segmentu, segmentace, takzvané audience, nebo přednáškové audience, jo, segmentace. To znamená, přednášíte dopoledne pro začátečníky, odpoledne pro pokročilé, nebo středně pokročilé a večer pro pokročilé celkově nebo velmi pokročilé. No a rozdělujete to. No, ale na rádiu to prostě takhle dělat nejde. Na rádiu každé vysílání přijdou noví a noví lidé, ale i staří lidé, dlouhodobí posluchači nebo krátkodobí posluchači a úplně čerství posluchači a stále je třeba tedy držet ten informační prostor natolik informovaný, aby v něm bylo všechno a všichni tomu rozuměli i ti nově příchozí. Takže asi tak.
Dobře, dobře, dobře. Zkusíme, jestli někdo zavolá nebo ne. Teď nikdo nevolal. Co si myslíte o NATO Rosadu ohledně SPD? Hele, už. Tak, svobodný vysílač Česmíre, zdravím. Taky zdravím. Dobrý. Můžeš. Haló. Tak, jsi mě vypadl? Ne. Česmíre? No, jsem tam, já jenom čekám. Kdo říkám, můžeš? Jo, tak dobrý. Jo. Hele, opakování je matka moudrosti a navíc tady máme přece to, který chtějí takové vlastně ty, co se stalo, to změnit, jo? To znamená říct nám, že Pardubice osvobodili třeba Američani, že jo, a tak dále. Takže opakování je matka moudrosti, jak je to řešený. A je mi líto, že Vítek by se měl, nebo já nevím, chtělo by to ten program dál pokračovat, protože já to taky těch sedm jeho, jak to tam bylo o té kauze, že té mafii, tak to taky, jak se říká, dám na CDčka nebo flešky a budu to rozdávat, protože je to škoda a když tak to vlastně Vítek věděl, že to je, tak by se taky měl nějak, já nevím, možná změnit někde hlas, rozumíš přesně co, a chovat se taky jako VK, aby nikdo nevěděl, kde je, protože fakt je to normálně hrozný, co se děje. Česně, bohužel na tohle už je pozdě, kdybych to věděl od začátku. Já bym, no, přesně. Bych se zakonspiroval. Dobře, dobře, máš nějakou otázku? No, otázku mám, že ať to opakujete furt neustále, jo. I ten pan VK, protože, jak jsem řekl, je to matka moudrosti a jsou tady lidi, kteří by radši to, jo, jako chtěli, jo, říkat něco jiného, obobovat nás o pravdě, jo, neboli zneužít pravdu a říkat lež. V jejich prospěch, jo, to je tak všechno, dobrý, ahoj zatím. Dobře, děkujeme. Taky. No, samozřejmě, teď, jak to říkal Vítek, je to už jenom na každém z nás, na každém z vás, vážené naslouchačky a naslouchači, zda to budete šířit a nenecháte to být, nenecháte to u ledu. Pořady tady jsou, je to docela hrůzostrašné, je to horší než nějaký American Horror Story, nebo jak se ty kraviny jmenujou, co jdou do kin, tak zkrátka tady vidíte, že to probíhá dnes a denně úplně běžně, už minimálně 30 let, i když tady ty zákulisní věci jsou samozřejmě delší a delší do tisícovek let zpátky. Takže opravdu teď už je to jenom na každém z vás, my vám můžeme předkládat nějaké informace, ale svobodný vysílač neudělá všechno, že ano, to zkrátka nejde. Tak, dobrý večer, svobodný vysílač. Dobrý večer, posluchač z východní Čechy. Chtěl jsem jenom takový dotaz, pánové, ve studiu. Jestli sledujete vlastně naši politickou scénu, což určitě máte v merku, co se děje teď kolem toho SPD, že jo, ten Volný a tak dále. Není to zase ta hra ohledně, jak bylo to ten Úsvit a tak dále? Mohl by pan VK nebo by někteří k tomu třeba zaujmout nějaký stanovisko? Protože kolikrát se mluví o těch, jak pan VK mluví o těch, chybí nám tady figury, které by prostě trošku nějak táhly tu politiku, že jo, protože a tam většině jako člověk sleduje, že na toho Tomia jsou pořád útoky, že jo, nějaké ataky a tak dále. Takže jenom jsem chtěl taky jako dotaz a budu poslouchat. Vaše názory, děkuju. Dobře, děkujeme. Naschledanou. Díky, naschle. No, pánové, to je na vás. Léka, léka, to pořád tak povídej. No, zase v SPD to bychom šli strašně do hloubky, jako jo. A zase bychom rozbourali prostě zámky milionům lidí, no tak ne milionům, ale to ne, ale mnoha lidem a no kam za pana Volného, no ta hádka, ta roztržka, kterou on měl ve sněmovně s panem Dolinkem, ano. No tak to jenom pouze prostě ukazuje, že SPD je v nějaké pozici, to znamená jakoby strana, která je v jakési roli tady německé AfD, to znamená strana, která bere takzvané alternativní voliče, se skupuje je pod své křídla a úkolem té strany je, aby ti lidé tam byli izolováni. Nikdo se s nima nebaví, nikdo s nima nehlasuje, nebo hlasuje, ale nebere je do koalice, nepouští je k vládě, akceptuje je třeba ve strukturách parlamentu, že mají nějaké funkce a tak dále, ale zkrátka nepustí je k rozhodovacím procesům. Jejich úkolem je
přitáhnout nespokojené voliče a upustit tlakový ventil ve společnosti. No a pokud alternativní strana nechce skončit jako tlakový ventil, tak musí dodržovat některé svoje zásady, principy. To znamená, nemůže vyměňovat vystoupení z EU za reformu EU. Nemůže lavírovat okolo vystoupení ze Severoatlantické aliance s různými nešťastnými výroky na českých televizích a tak dále a tak dále. To znamená, a vůbec už nemůže dávat na čelo své kandidátky různé velmistry nějakých zednářských loží. To nejde o to, jestli ten člověk je kvalifikovaný. To jde o to, že to vysílá jasný a naprosto nepopiratelný signál o takzvaném zarytování a zasvěci. A co? Prostě lidé, kteří dokážou číst tyhle ty signály a vzkazy, tak to je jako červený hadr na býka. Okamžitě je všem jasné, o co se jedná. Že to je prostě proces, který je řízený. A tím je myšleno řízený vyšším procesy řízení. To nejsou procesy řízené někde z nějaké politické strany. Protože to, jako znova, proč si myslíte, že šéf pirátské strany Ivan Bartoš se svojí manželkou, že tam lauzírovali do Barcelony minulé léto a fotili se tam v Barceloně před zednářskými symboly La Luna Negra. Z jakého důvodu? No tak jako výlet, dobře, ale proč si to dávali na Facebook a proč pan Bartoš byl i v Mělníku, byl to myslím Mělník, anebo to byl Děčín, si to pořád nepamatuju, v muzeu svobodných zednářů a tam prostě rozpravoval prostě s tím správcem toho muzea a tak dále, tak dále, jsou tam fotografie v tom článku, takže on se o to zajímá, to není tak jako, tak on byl v Barceloně, byl tady v tom muzeu, on se o to zajímá, byl tam i s manželkou mimochodem v té Barceloně a ty znaky tam ukazovaly na těch rukách a tak dále a tak dále, takže chápete, a jako a proč? A proč? Jako, co s tím mají Piráti společného? A jejich šéf? Co s tím má společného? No a proč si někdo dává do čela prostě bývalého velmistra? No a proč premiér jede někam k nějaké zdi a navléká si nějaké čepičky a tam provádí rituály u zdinářků a tam kloní tu hlavu a dává ruku na tu zeď a tak dále, tak dále, znamená provádí ty rituály. Proč to dělá? No, to je jasný, protože jsou to rituály. Jsou zasvěcování v rituálech. A to je strašně nebezpečný, protože rituály jsou okultní praktiky. No a okultní praktiky provozují vyšší procesy řízení. Oni vědí, co to, čím je toho, nebo co je tím dosahováno, s kým je komunikováno skrze ty rituály a tak dále. Takže to jako si nemyslete, že oni jsou nějak naivní. Nebo to, že on se třeba tomu šklebí, Andrej Babiš, tady to a tak dále, že on neví, o co se jedná. On se třeba nešklebí tomu rituálu, ale těm voličům si říká, to jsou takový debilové. Protože tam u té zdi, když on podepíše tu knihu, velkou knihu žalmu, tak tam už on je vážnej u té zdi. Tam už se nešklebí. Když tam stojí v tom rohu, to si všimněte, tak v tom rohu už se nešklebí. Tam už ne. Tam už prostě je vážný a tohleto. Tam už je to něco jiného, když on tam dal ten svůj podpis do té knihy. To jsou všechno drobnosti, detaily, kterých se musíte všímat. Takže dokud nepodepsal, tak se šklebil. Jakmile podepsal, tak už bylo všechno vážné. No a Jarmulku se nechal, tu si vezmu. Říkal, tu si vezmu a dal si do kapsy. No a tím je to dáno. Tím je to dané všechno. Kompletně. Já doufám, že se lidé nedočkají některých dalších věcí, které potom z toho vyplývají, protože kauzy jako Pizzagate a další, to by asi veřejnost asi vůbec strávila, to by nesnesla, ale bohužel tady ty okultní společnosti a různé rituály jsou velice nebezpečné a lidi, kteří se tam nacházejí, to je
hlavně na těch vysokých stupních ti prošli takovými zasvěcovacími rituály, že o těch radši ani nebudeme hovořit a půjdeme dál k dalšímu dotazu, pokud máme teda. Jistě, jistě, ty tady chodí SMSky, koukám, že lidé nevolají, SMSkují mi, tak třeba z info pro posluchače, ministr Vojtěch ke kádr Leadership Aspen Institutu. V životopisu to nemá, ale na webu Aspenu lze to dohledat, pan Miloš píše. No, Aspen Institut, to si tady měl Vítku, myslím ty, že ano, nastudováno a kompletní rozbory, kdo tam, co tam všechno. Ano, Jiře, ano, ano, americké tintenky a instituty, to je přesně ano, Adam Vojtěch, já jo. Takže určitě to je v hovorech u Klábosnice, se to dá nalézt v tom, že ano, v archivu, počítám. Já myslím, že jsem na našich stránkách, dokonce na Facebooku v rámci Svobodného vysílače uveřejňoval a komplet díly v rámci think tanku a institutu, ale zveřejníme to tam třeba i někdy dále, to není problém, ale ano, tam je spousta lidí, včetně Hamáčka a tak dále a tak dále. Jo, dobře, tak další telefon. Tak, Svobodný vysílač, dobrý večer. Haló, haló. Ano, můžeme, posloucháme. Jo, zdravím, tak já právě už žiju, že nikdo nevolá, ještě jsem se jednou ozval, tady zase Tomáš, já s tím panem Jaromírem Novotným si nedal pokoj. Jsem totiž koukal, že dneska ještě vyšel další článek a vlastně tam, jako vzhledem k tomu, že to je vlastně nějaký ten bývalý strůjce na vstupu do NATO, tak se docela jako hezky staví na tu ruskou stranu v současné době, že vlastně jakoby i přiznává, jakože to připojení Ukrajiny k Rusku bylo jako ústavním činem, nebo jakože tam jakoby to vidí jakoby ústavní. Dokonce tam i kritizoval takový ten pohled toho západu na tu kauzu s Novičokem, takže mi to přišlo i jako takový podmětná věc třeba pro článek, nebo jakoby pro takové jako konstatování, jakože když už i architekt našeho vstupu do NATO to teďka vidí takhle jako v důchodu, že si může takhle otevřít pusu, tak jen jsem to chtěl takhle jakoby ještě dotáhnout, protože to jsem pak zapomněl zmínit, že vlastně ten poslední článek totiž od něho zatím zaznamenal písemně, ještě jsem to jakoby neslyšel na rozhovor, jako, že jsem to nezmínil, to je možná jako největší petka, no, to takhle teďka vypustil. Takže je to Jaromír Novotný a dá se to nějak dohledat. Dobře, a Svobodné univerzum tedy a zpátky do minulosti. Svobodné univerzum, anebo kupředu do minulosti, oni mají na YouTube, je to Svobodné univerzum a takže takhle. Dobrý. Dobře, jo, díky moc. Pěkný večer. Díky. Tak VK, máš k tomu něco? No, já k tomu mám jednu věc, že hlavním architektem vlastně vstupu, nebo ne hlavním, ale tím hlavním mentorem a architektem vstupu vůbec jako České republiky, jako do NATO a tady těch východních zemí, tak byl Zbigněv Břežinsky. Ten rozhodoval. Ten konzultoval přímo s Václavem Havlem a dával mu vlastně informace, instrukce, jakým způsobem vlastně má působit potom na vládu a teď ještě v České národní radě, ve sněmovně národu, ještě ne, potom se to změnilo, potom byl rozpad federace a tak dále, a tak dále. A už tenkrát se připravovalo vlastně zpracování takzvaného veřejného prostoru a mínění pro rozšíření Severoatlantické aliance o východní země, takzvaného východního bloku a to právě o to usilovalo, nebo to byla hlavní práce Zbigněva Břežinského, mimochodem. Já zmíněného pána, jak pán jmenoval, tak já ho neznám podle jména vůbec, mi to nic neříká, ale věřím, že na té české straně, jako jo, na té české straně, že mohl být i jedním z těch, kteří připravovali smlouvy a tak dále, a tak dále. Ale při vší úctě se obávám, že ani opravdu schopní lidé na české straně nebyli ti, kteří o tom v té době rozhodovali. Tehdy rozhodovali pouze a pouze zástěry. V té době už. Protože konec konců KGB vlastně měla i několik vlastně takzvaných okulárií. Už tehdy za komunistů měli dva projektory, komunikovali se Zeta Reticuli a s některými dalšími planetami a tak dále, od kterých potom přebírali technologie a takzvané systémy pro pohony ponorek a technologie pro
teď v poslední době technologie kluzáku Avangard, ruského Avangard, používá speciální systémy, které nepochází z Ruska, nepochází z této planety. Proto Američané jsou v šoku, protože oni mysleli, že oni s nima nenavážou kontakt. Rusko mělo vlastní program typu S2, S4, co měli Američané, tak Rusové sami vyvíjeli ve spolupráci s nimi své technologické systémy jako kontra protiváhu proti americkému jadernému programu. To jsou, teď přecházím asi do dalších informací už jako z té knihy, z té nové samozřejmě, teď už jenom jako, teď už nakusuju hodně dalších informací. Každopádně Rusové mají stejně vyvinutý program UFO, jako mají Spojené státy. Ten rozdíl je pouze v tom, že Sovětský svaz byla uzavřená společnost, kde se žádné informace nedostávaly na veřejnost, vše bylo utajené. To znamená, laické veřejnosti se mohlo zdát, že takzvané projevy UFO se objevují pouze na území Spojených států a nikde jinde, že z nějakého důvodu si tyto entity vybrali jenom prostor Spojených států, to není pravda. Stejná aktivita UFO probíhala na území Sovětského svazu, jenže s tím rozdílem, že Sovětský svaz to nikdy nepustil ven a do dnešní doby ani ruská vláda nepouští žádné informace, vše je přísně utajováno, na rozdíl od Spojených států, které jsou velmi otevřenou společností informační, kde se všechno okamžitě publikuje. V Rusku to zdaleka tak není a to ani za současné vlády Vladimira Putina, všechno je utajováno z mnoha důvodů. A dokonce aktivita na Dálném východě, takzvané sibirské části Ruska, je aktivita UFO mnohem vyšší než na americkém středozápadě nebo prostoru Nevady, mimochodem. To je taková zajímavost. No a Rusové teď v téhle chvíli čerpají samozřejmě informace a technologie skrze projektor velmi výrazně. Možná jste si všimli, jak má Vladimír Putin otlačené oči od takzvaného vizoru, kterým komunikuje, má okolo uší, to znamená, on leží v projektoru několikrát asi týdně, to je vidět, že má otlačené koutky, tady to, že mu připojou sondy vlastně do uší, takže tohle to jsou vlastně jakoby souvislosti, které potom prochází vlastně i do politiky a Rusko potom hraje tu důležitou roli, že disponuje prostředky, kterými nedisponují Američané. To znamená kluzák, Avangard, nadzvuková jaderná střela, která je nezachytitelná a tak dále, Američané neví, jak funguje, netuší. No a přišli s tím Rusové najednou během 6 měsíců. Samozřejmě to nevyrobili jenom tak, že to někdo vymyslel, to dostali, byla jim předána technologie, aby zabránili neokonům v rozpoutání jaderné války. Jistě víte, že Američané si nechali udělat před 4 roky průzkum, studii, ve které, a mluvili jsme o tom i na alternativě několikrát, si možná Vítku pamatuješ, že Američané si udělali vojenskou studii, kde došli k závěru, že dokážou vyhrát jadernou válku s Ruskem, že ztráty na území Spojených států budou jenom 25-27% obyvatelstva. To znamená, byly rozhodnutí rozpoutat válku. Proto Rusové dostali technologie, aby zabránili konfliktu. No, ale to by bylo na jinou diskuzi, tohle to bude až v té nové knize, teď stejně zabíháme do jiných struktur. Jestli máme ještě dalšího volajícího, bylo by dobré, aby jsme dali prostor. Jo, ale nevydržel, takže vyčkáme, máme 6 minut do konce, dneska máme prosbu skončit včas. Určitě, já bych to potom taky, já budu ještě točit další rozhovor, tak bych tě, Martine, poprosil, kdybych to poslal ten pořad co nejdříve, abych to mohl trvat. Jasen, bude to hned. Dobre, hned, dobře. Jak to bude. Byl tady dotaz, no, tak byl tady dotaz. Svobodný vysílač, dobrý večer. Můžete. Dobrý večer. Já se omlouvám, já volám z práce, tak že jsem neslyšel dnešní pořad, ale chtěl jsem jenom říct, že pan Beka zmínil tuhle Karla Gotta. A k tomu jsem chtěl podat takovou informaci, kterou málo lidí
asi ví, že Karel Gott byl velmi oblíben u Josefa Vondrušky, což byl zakladatel undergroundové skupiny Umělá hmota. A podle třeba Magora Jirouse to byl takový ten rizí vrchol českého undergroundu. A potom také, že Karel Gott naspíval písničku o Janu Palachovi na desce Romantika, kde se potom vyjadřuje tomu v bukletu. A otázku bych měl na pana VK, jak hodnotí, nebo jaký má vztah k upálení Jana Palacha od jehož tohoto počinu. Teďka máme půl století. Děkuji, budu poslouchat. Dobře, děkujeme. Tak Jan Palach a... No, tak... Já, Jan Palach byl naivista, no, samozřejmě. Měl iluzorní představy a byl využitý zkrátka k procesu, kdy byl obětován. No. Chtěl udělat protest a víte, samozřejmě, že to, co říkala třeba Kamila Moučková, doufám, že teda říkám správně křestní příjmení, teda křestní jméno, no, moderátorka, hlasatelka, tehdy, když vlastně ona u něho seděla v té nemocnici, tak ona se ho ptala a on jí říkal, že oni mu řekli, že ten oheň bude studený. Tohle to přímo tam řekla, jako jo, tohleto, že on jí to řekl, tohleto. No, to znamená, že on byl k něčemu naveden. Jo, studený oheň. Víte možná, jak tyhle ti iluzionisté a kouzelníci, jak zapalují šaty a hoří a ve skutečnosti vůbec jako nehoří, protože jsou to takzvané, říkají, studené ohně a je to ono to není studené, ale je to na bázi takových těch lihových destiček, které mají nízký bod hoření. Ta teplota tam je nějaká, ale není to ten charakter, jako že by najednou něco prostě baflo, blaflo a hned by všechno hořelo. A oni tomu říkají studený oheň, ale není to tím, že by to bylo studené. Ono to fakt jako je to normální oheň, akorát, že má nižší teplotu okysličování, to znamená hoření. No. Takže co si o tom myslím? No, pokud přichází takovýhle informace, tak na to se můžete dívat taky tak, že se stal předmětem prostě manipulace. No, taky. Jenže to by se asi dobře neprodávalo v dnešních televizích a v dnešních celovečerních pořadech. To je vždycky ten problém historie, že historie vždycky píšou vítězové. Za komunistů se říkalo o Palachovi něco, dneska se o něm říká zase něco. Zase něco jiného a ti, kteří u něho byli tehdy v té nemocnici, tak zase říkají také úplně něco jiného. Tak a teď komu věřit? Jedné televizi za minulého režimu nebo druhé televizi za současného režimu nebo někomu, kdo byl přímo svědkem a kdo byl přímo u něho, když on říkal to, jak to bylo. No, to je potom těžký, to se potom dostáváte potom do boje s jednotlivými novináři a hned, že někdo prostě napadá památku velkého hrdiny a tak dále, ale když se do toho zavrtáte, tak zjistíte, že jsou tam mnohé otazníky, které ještě nebyly vysvětleny. Takže já bych to tady to uzavřel, máme ano, 21.59. No, nejvyšší čas. Musíme končit, takže já se rozloučím se s tebou, Vítku, rozloučím se i s tebou, Martine, se všemi posluchači Svobodného vysílače CS a se všemi čtenáři Aeronautu.cz. Uslyšíme se opět příští pátek po 19. hodině. Opět přineseme aktuální témata, probereme aktuální kauzy a zatím vám přeji krásnou dobrou noc. Já se taky přidávám, VK, měj se krásně, přeju hezký víkend i posluchačům Svobodného vysílače, čtenářům Aeronetu.cz. I tobě, Martine, moc děkuji za vysílání a budu se taky těšit příští pátek po 19. hodině na další vysílání. Doufejme, že už v klidnější atmosféře. Takže to by bylo všechno ode mě. Hezký večer, případně dobrou noc. Také. Dámy a pánové, bude meditace, a teď tedy nevím přesně, jakou mi to psal Jarda, bude to asi od Míry Zelenky, takže budeme startovat a končit, vlastně já končit a Jarda Hladě bude startovat přesně, takže jdeme na to. Mějte se krásně, naslyšenou, naviděnou a
nezapomínejte na to, že záchrana na tonoucích je v rukou samotných tonoucích, to je i o tom vzdělávání, otázka od Honzy Buska a tak dále. Vážení přátelé, milí posluchači, tato relace vznikla díky vaší pomoci, díky vašim dobrovolným příspěvkům. Děkujeme. Toto je jediný způsob, jak zůstat svobodným vysílačem CS.